Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni dobře víte, je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Dobrý večer. Vítej tady u nás. Dobrý večer tobě i posluchačům. Těším se na vás. Tak v první řadě vrcholí nebo začíná vrcholit kampaň prezidentská. Konečně se pan Jaroslav Bašta dostal do televize, dostal jsem informaci, že si vedl velmi dobře. Ještě jsem neměl čas se podívat na ten sketch, který mi poslali do Messengeru. A jak hodnotíš tu probíhající kampaň pana Bašty, který to bral, opravdu to bere velmi vážně a já si myslím, že má velký šance. Tak samozřejmě, my tu volbu bereme s plnou vážností, jsme parlamentní strana, jsme vlastně jedinou vlasteneckou stranou v parlamentu, to znamená, bereme to opravdu s plnou vážností. Já myslím, že dneska už se úplně jasně vyjasnilo, kdo je kdo. Protože Jaroslav Bašta jako jediný kandidát na prezidenta řekl, že v případě svého zvolení odvolá vládu Petra Fialy, což mu umožňuje článek 62 ústavy a dokonce to potvrzují i někteří ústavní právníci, například ústavní právník Kudrna z Univerzity Karlovy, který už v roce 2013, to je jeden z ústavních právníků, který často vystupuje i v televizi, že jo, který tenkrát v reakci na vyjádření Miloše Zemana, že odvolá tehdejšího premiéra Petra Nečase, jak vzpomínáte, to byl rok 2013, to byly ty předčasné volby, kdy se rozpadly Věci veřejné a premiérem byl za ODS Petr Nečas, tak právě v té reakci řekl tenkrát, už v roce 2013, i tenhle ten ústavní právník, že to ústava umožňuje. A když ho doslova cituju, tak řekl, že by lidé byli překvapení, že vlastně ve skutečnosti ústava umožňuje poloprezidentský systém. Ano. Samozřejmě potvrdil tuto variantu i ústavní právník Zdeněk Koudelka. Ten by samozřejmě ale mohl být někým podezříván, že je spřízněn s SPD, protože kandidoval za SPD Trikoloru v Brně, takže samozřejmě nás spřízněný je. Ale právě proto tady uvádím jiný příklad už z minulosti, kde to ty ústavní právníci prostě potvrzují. To znamená, akorát, že to nikdo nechce využít, ani Miloš Zeman se v podstatě během svého mandátu toho využít nechtěl, nehodlal, ostatně nebyla asi tak závažná situace tady. No a Jaroslav Bašta jako jediný říká, že v případě zvolení, že odvolá vládu Petra Fialy, což mu ústava plně umožňuje, ten článek 62 hovoří zcela jasně, že prezident jmenuje a odvolává premiéra a členy vlády a nejsou tam uvedené žádné další podmínky. Případné další možnosti jsou uvedeny v jiných článcích ústavy, ale není to v tomto článku a je to až prostě dál a tento článek není ničím podmíněn. To znamená, já si myslím, že tohle to se vyjasnilo jasně, je to taky jeden ze zásadních rozdílů mezi Andrejem Babišem a Jaroslavem Baštou, protože Andrej Babiš odvolávat vládu Petra Fialy nechce. Ukázalo se to v plné nahotě i teď, i tento měsíc, protože my jsme před 14 dny ve sněmovně začali sbírat podpisy pro vyvolání hlasování o nedůvěře vládě. No a k našemu nemilému překvapení se hnutí ANO odmítlo přidat. Přitom my na to hlasování o nedůvěře, už by to bylo druhé hlasování, my na to potřebujeme 50 podpisů poslanců. Poslanců SPD je pouze 20. To znamená, my nutně potřebujeme podpisy poslanců hnutí ANO jako druhé v úvozovkách opoziční strany. Už říkám záměrně v úvozovkách. Ano. Ale je vidět, že tam je nějaká dohoda mezi vládou Petra Fialy a Andrejem Babišem, protože ani jsme stačili ještě oslovit hnutí ANO, jenom jsme to řekli na tiskové konferenci. Tak následně ve stejný den před těmi 14 dny na tiskové konferenci, kterou mělo hned po nás i mělo hnutí ANO, tak na to byla paní předsedkyně poslaneckého klubu ANO, Alena Schillerová, na to byla tázána a řekla, že pro hnutí ANO to není na pořadu dne hlasování o nedůvěře vládě. Takže to samozřejmě bylo pro nás nemilé překvapení. To znamená jasné, že Andrej Babiš podporuje vládu Petra Fialy. Minimálně v tom smyslu, že jí chce nechat vládnout dál a že je tam prostě nějaká dohoda. To je jasné. Tak ono se tady z kuloáru právě od vás ze sněmovny se vyneslo, že se vždycky u nás všechno rozkecá, že už tam probíhalo jednání mezi takové utajené jednání mezi ODS a ANO na tom eventuálním spojení příští vlády. No tak jasně, to jednání tam probíhalo,
a aby příště v případě rozpadu vlády Petra Fialy, aby právě vznikla vláda hnutí ANO a ODS, která by měla tím pádem většinu. A já si myslím, že opravdu teďka, když se vrátíme k té prezidentské volbě, no tak to odpovídám na tvůj dotaz. Já myslím, že je to úplně jasné, aby i posluchači věděli, jak to je. To znamená, Jaroslav Bašta je jediným vlasteneckým kandidátem a hlavně se plně ukázalo i v těchto dnech, že SPD je jedinou opoziční stranou, která se chce postavit vládě Petra Fialy. To znamená, volba Andreje Babiše znamená podpora vládě Petra Fialy a pokračování vlády Petra Fialy. Volba Jaroslava Bašty se jedná konec vlády Petra Fialy. A samozřejmě já už si úplně umím představit, jak někteří vláda Petra Fialy, někteří ústavní právníci s nimi spřažení a spřízdění, například ústavní právník Kysela a další, který je plně prostě podporovatel vládní pětikoalice, tak začnou říkat, že to nejde a takovýhle, ale jiní právníci říkají, že ne, ale už to, že se o tom začne diskutovat. A ten krok toho prezidenta nelze opominout. No tak co teda bude s tou vládou pak, když prezident ji skutečně odvolá? No tak to je opravdu velmi závažná situace. A to je přesně to, co Jaroslav Bašta přesně ví a má plnou energii, plnou odvahu do toho samozřejmě jít a je to v souladu s ústavou. Mimochodem, když už o tom mluvíme, tak si pojďme jenom velmi krátce říct, kdo jsou kandidáti, si jenom zopakovat vládní pětikoalice. Kdo jsou vládní pětikoalice kandidáti, které jasně vláda řekla, že jsou kandidáti vládní pětikoalice? Je to Danuše Nerudová, je to Petr Pavel, a je to ten senátor Pavel Fischer. To znamená, volba těchto tří lidí rovná se volba pětikoalice Petra Fialy. Co se týče Andreje Babiše, tak si pojďme říct jenom za poslední dobu, jakým způsobem hlasuje Andrej Babiš a poslanci hnutí ANO. Takže tento měsíc, a na to asi možná ještě přijde tady v pořadu řeč, tento měsíc se hnutí ANO poslanci spolčili s pětikoalicí Petra Fialy a prohlasovali si ve sněmovně výcvik a 4 000 ukrajinských vojáků za 1 000 000 000 Kč na území České republiky. A ti vojáci už se tady cvičí. To znamená, jediný SPD hlasovalo proti, protože nechceme tady cizí vojáky a nechceme, aby nás tady zatahoval někdo do války na Ukrajině. Andrej Babiš ještě před rokem touto dobou prosazoval povinné covid očkování. Už jsme na to snad zapomněli, ano. Že jo, SPD bylo jediné pro dobrovolné očkování. On chtěl přijmout zákon. Ano, Andrej Babiš v loni v létě si na vládě prohlasovali ještě za vlády Andreje Babiše přijímání muslimských afgánských migrantů. A na základě toho tyto migranti už jsou v České republice. Opět jediné hnutí SPD bylo proti. Andrej Babiš je ten, kdo zásadně říká veřejně, že je proti referendu o vystoupení z EU. Takže já musím říct, zaslechl jsem nějaké hlasy, no, že snad někdo bude volit Andreje Babiše, že je to menší zlo. No tak to není menší zlo, to je volba koalice Petra Fialy. Vždyť on je podporovatel Evropské unie, protože potřebuje prostě miliardy dotací pro Agrofert. A je domluven s vládou Petra Fialy, vždyť nám nechtějí ani připodepsat ty podpisy pro vyvolání důvěry. A to já jsem chtěl. Dobře, i kdyby ta nedůvěra nedopadla. Ale já jsem chtěl, aby to hlasování proběhlo ještě před prvním kolem prezidentských voleb. Právě, aby jsme vytvořili tlak na vládu Petra Fialy. Aby občané byli plně informováni o krocích prostě vlády Petra Fialy, o tom, jak to vidí SPD, o tom, jak to když tak vidí i hnutí ANO. Ale prostě podívejte se, oni nám ty podpisy nedají. Protože oni jsou domluvení tam z nějakého důvodu. To znamená, já opravdu, jak někdo může vůbec zvažovat volbu Andreje Babiše, když v prvním kole. Když on má úplně opačný, kdy to je program, vlastně soft verze programu vládní pětikoalice. Viď, jak někdo vždyť on nechce umožnit ani to referendum. On je pro přijímání migrantů. On tedyž prosazuje úplně všechno, co prosazuje vládní koalice. Ano, úplně všechno. Akorát to víc okecává, aby to vypadalo pro ty lidi snesitelnější. No a podívejte se, jak jedná paní Jourová v Bruselu. Vždyť už ji tam podruhý jmenoval Andrej Babiš. Ano. Že, jo, takže si paní Jourová, to je přeci členka hnutí ANO, to je jeden z nejvýše postavených lidí v hnutí ANO. Paní Jourová, Andrej Babiš, pan Havlíček a paní Schillerová. 4 nejvyšší špičky hnutí ANO. Takže to je pro nás, já vám říkám, tohle to je pro SPD absolutně nepřijatelný kandidát. Jo, hlasuje neustále proti programu SPD. Nikdy nás nepodpořil v ničem. Nikdy nepodpořil SPD. Vždycky hlasují proti SPD ve sněmovně. Ale to, že to někdo umí jako hrát na voko, ano. Jako jo, jako tak to, vždyť si vzpomeňte teďka po komunální volbách. V drtivé většině města obcí, kde byla možnost sestavit koalici se SPD, tak jí hnutí ANO odmítlo. A dali se do koalice s TOP 09, s Pirátama, s ODS, se všema možnýma. Zvládnoucí garniturou. A jenom tam, kde to nešlo jinak, že to už opravdu nešlo jinak, což je Děčín, Ústí nad Labem, jsou to asi 3 města, ještě Znojmo,
tak tam nakonec je to z SPD, protože tam už nešla jiná konstelace. A vlastně ty vládní strany tam ani nebyly tak, aby to s nimi mohli dát. Takže to je realita. Chtěl bych, aby jsme to všichni viděli. A v prvním kole přeci nemůžeme dělat kompromisy. Jako v prvním ještě... kole prostě volba Jaroslava Bašty se rovná volbě SPD, rovná se to volbě programu SPD. Ještě jedna velmi důležitá věc byste tady měla padnout, já to teda říkám. V současné době, v současném konstelaci sněmovny, a který si o tom teďka mluvil, a Senátu, tak není jiná možnost, nežli zásahem prezidenta, ano, zbavit se této vlády, není jiná možnost, ano, která by většinu lidí přivedla nejenom do energetické, ale i do obyčejné, neskutečné chudoby. Tak už je přivedla taky mnoho milionů lidí. Ano. A navíc, vážení, si musíte uvědomit jednu věc. Oni už se teďka dohadují a už tam takové balonky vypustili na zvyšování daní v příštím roce. Co to znamená? Tak, je to tak. Mají připravený daně z nemovitosti 1 až 2% z tržní ceny nemovitosti. Co to znamená? Naprostá většina lidí přijde o své nemovitosti. Tohle připravuje jako pětikoalice vláda Petra Fialy. Ano. A my tady máme jedinýho člověka, který je ochoten a schopen, pokud ho lidé zvolí, tuto vládu zastavit, aby neukradla lidem nejenom všechny úspory, protože řízená inflace je okrádání lidí, ale i nemovitosti. No a já vám k tomu musím říct jednu věc. Hodně lidí se mě ptá, jestli ta vláda Petra Fialy skončí nebo ne. Tak vám říkám jednou věc. Neskončí. Čím bude mít nižší preference ta vláda? Dneska už té vládě věří stěží 20% občanů, jak víme podle měsíc a půl starých průzkumů, 2 měsíce starých průzkumů. Už to ani teďka radši ty průzkumy před prezidentskými volbama, už ten mainstream to ani už radši nedělá, protože by vlastně poškodil toho Petra Pavla a tu Nerudovou, to jsou vládní kandidáti. Tak vlastně v podstatě oni čím budou mít nižší preference, tím se budou držet jako klíšťata u té vlády, protože nemají jinou alternativu, než aby to vydrželi do voleb ještě 3 roky a doufali, že to bude jinak. A splnili úkol, který mají. Ano, to je jedna věc, ale jako musím dodat, že to nebude jinak. Že ta vláda to povede celý 3 roky takhle, jako vidíte tento rok. Bude to jenom gorší muž. To znamená, že já je znám, já toho Petra Fialu znám a znám i toho Rakušana, když tam s těma pár let už prostě sedím, mluvil jsem s nima 100krát, já je mám přečtený všechny úplně jasně. I to Jurečku, i tu Pekarovou, že jo, to prostě to je jasný. To jsou jasný charaktery, prostě ty prostě nezměníte, jsou to dospělí lidi. To znamená, a to jsou prostě aktivisti a aktivistu nezměníte, aktivista není schopný konstruktivní rozhovoru prostě, jo, to je buď a nebo a všichni ostatní, to si myslí něco jiného, tak jsou prostě prašiví, tak jsou prostě nějaký... To jsou nepřátelé, no. Jsou nepřátelé na život a na smrt a oni tohle. Oni se v podstatě chovají přesně podle vzoru trockistů. No. To jsou trockisti. No přesně. Kdo nejde s námi, jde proti nám. No, já bych spíš přitvrdil, trockisti taky, ale je to jak Hitler prostě v podstatě, je to jak Goebbels. Ano. Ale takhle si to řekněme na rovinu, jo. Jo, protože tam musíš tomu přidat ještě další, to jakým způsobem postupuje. Ostatně, já jsem to terčem neustále, že oni vás lživě onálepkujou. Nejdřív vás lživě onálepkujou, zdehonestujou, udělají z vás potom třídního nepřítele, se snažej, a pak vás vlastně ještě likvidují. A likvidují vás i občansky, že jo? To znamená, je to ten nejhorší možný způsob, to, co předvádí právě ta Pekarová z Rakuša. Ale k tomu se dostaneme, to je ten zákon těch dezinformací, že jo, podobně. Ale, no a teďka k té paní Nerudový. Já jsem zase rád na druhou stranu, protože já jsem za to jméno slyšel před 2 měsíci poprvé v životě, takže mě vyděsilo, že by snad někdo takový mohl být prezidentem. No ale teďka si myslím, že čím dál víc občanů už vidí její názory a že to je opravdu ten nejhorší z nejhorších snad úplně, protože když jsem slyšel její názor v tom pořadu, v tom televizním pořadu nějaké talk show nějakého Honzy Dětka, já toho člověku vůbec neznám, ale viděl jsem to, hned mi to poslali. Oni se jí zeptali, jak to budete dělat se zvyšováním, jak to bude s důchodama, jak to bude s penězma s důchodama. Ona na to s úsměvem odpověděla, jestli jste viděli to video, ona vysmála se lidem, no tak já bych spoplatnila zdravotnictví. Ano, a školství. Ano. Takže lidi nemají peníze, miliony lidí. Už dnes je už zdravotnická péče, například zubařská péče, je prostě nedostupná pro mnoho lidí finančně i kapacitně. Ona by spoplatňovala zdravotnictví. Pak tomu dala korunu tím, že v jiném rozhovoru, jestli jste to viděli,
Tak se jí zeptalo, tak se jí zeptala na internetu, má nějaký to standa show nebo co, prostě všichni, jo, to je prostě, vidělo to už 100 tisíce lidí, se jí zeptalo, no, paní Nerudová, kolik je pohlaví? A ona řekla, že nejsou dvě, že jsou 3 a 4, jako jo, a ten se jí zeptal, ten moderátor, můžete říct, jaký to ještě jsou, ty třetí a další, ona řekla, to nevím přesně, ale jsou 3 a 4, možná i více, jako, to je blázen. Jako, jaký 3 a 4 pohlaví? To má být prezident. Jako, to je úplně mimo, to je paní Pekarová v podstatě. Jo. To je vlastně TOP 09, Pirát. Jo. A potom teda tomu dala korunu ještě tím, že když se jí zeptali, nejenom, že pomluvila a pošpinila SPD a naše voliče v médiích, to jenom jako zdůrazňuju, to je potřeba si uvědomit, tvrdě pošpinila, pomluvila naše voliče. I SPD samotný. Ale hlavně řekla ta dotaz, jestli by vyznamenala bratry Mašíny. Ano. No tak řekla, že by je vyznamenala. Ano. To znamená normální prostě... Vrahy. Jako zavraždit svázaného pošťáka, který ani prostě byl v zaměstnání, vůbec s tím nemá nic společného, svážou ho a podříznou ho. To byl policajt. Policista, ale... Nebo to byl bankovní úředník? Ne, policistu svázali, omámili nejdřív. Jo, ano. A prostě to... Podříznutí. To je opravdu úplně šílený, jo. Takže ona by vyznamenávala bratry Mašíny. A pak se jí zeptali, koho nejvíc obdivuje, kterou obdivuje nejvíc ženu. A ona řekla, že Madeleine Albrightovou. A 3minutový monolog obdivnej na Madeleine Albrightovou, která schvalovala vraždění dětí v Jugoslávii. Krvavá Madla. No já vám řeknu teda... No to jsem se vyděsil a teďka ještě s tím falšováním těch, já když jsem slyšel, to potvrzují odborníci, bývalý rektor vlastně Karlovy univerzity Zima, řekl, že samozřejmě že právě ta Danuše Nerudová musela vědět o tom prodávání těch titulů, zvlášť, že to bylo na její fakultě ještě původní, že ovšem musela vědět o tom prodávání titulů, ale tam byl jeden za 25 tisíc euro. Pozor, to není sranda. 25 tisíc euro? Ne, 25 tisíc korun. No i kdyby 25 tisíc korun, tak je to skandál. No, jistě, ale 25 tisíc euro, to je přes 500 000 korun za jeden titul. Takže to je prostě hrůza na hrůzu, teda, to se nám to vyrojilo. Teda. Takže... A dokonce ona, a to je ještě horší, že ty studenti, co si to zaplatili za tuhle částku, tak nemuseli dobře dojíždět, ale ona vysílala ty své podřízené, aby to jeli s nima vyřídit tam přímo. Jo, a to byla do Rakouska, přesně. No. Přesně, to je úplně... Já se to musím smát, protože jak takový někdo vůbec může být favoritem jako na prezidenta. Já to nechápu prostě. Jo, jako to je prostě úplně neúnosná věc. A já si myslím, že je strašně důležitý, aby i prostě, jestli můžu poprosit posluchače Svobodného rádia, protože lidi evidentně ohledně paní Nerudové tyto informace nemají, no tak o panu Pavlovi víme, že byl rozvědčík, že jo, a že prostě převlíkal kabát zleva zprava. Ale prostě já myslím, že jsem rád, že čím dál víc lidí píše, že budou volit Jaroslava Baštu, protože vidějí, že Jaroslav Bašta je prostě úplně čistý, má perfektní minulost profesionální, nikdy nic nikomu neudělal. A dokonce i to, co jsem slyšel, už je taky vyvráceno. Snažili se mu nasadit jednu lež Jaroslavu Baštovi, že prý, když dělal ve vyslance na Ukrajině, že se prý kšeftovalo s vízama pro Českou republiku. Už to taky neříkají, protože se ukázalo, že je to úplná lež. Ono se to totiž dělo v té době na konzulátě ve Lvově. Jenže konzulát ve Lvově nespadá pod ambasádu v Kyjevě. Konzulát v Kyjevě jako konzulární oddělení je přímým nadřízeným, je ministerstvo zahraničí. Vůbec to nespadá pod to velvyslanectví. Vůbec. Proto o tom přestali mluvit, že to byla účová lež, takže Jarda Bašta s tím neměl vůbec nic společného, že jako ani nemohl mít, protože to nebylo jeho podřízený úřad, že jo. Jo, takže ten konzulát ve Lvově, kde se to dělo, ten je přímo nadřízen ministru zahraničí, že jo. Nikoli v ambasádě v Kyjevě, když tam dělali slance. To znamená, znovu a dál, proto já jsem rád, že čím dál víc lidí píše prostě, že to dají Jaroslavu Baštovi a ukazuje se, znova říkám, že jestli přijdou k volbám a pojďme na tom opravdu zapracovat ze všech sil, jestli přijdou k volbám všichni voliči SPD plus voliči Trikolory, plus voliči další vlastenský subjektů. Já myslím, že posluchači Svobodný rádia ví, že Jaroslavu Baštovi vyjádřili podporu v podstatě všechny vlastenský subjekty, včetně iniciativy Dost a další, různé ty manifesty a tak dále, proti prout a další. Lidi z Institutu Václava Klauze, mimochodem, Ládě Jakl a tak dále. To je prostě jedno kdo, jo, ale prostě občané, občané vlastenecky a konzervativně smýšlející občané prostě hromadně už vyjádřili podporu písemně Jaroslavu Baštovi. A jestli skutečně všichni přijdou k volbám a ta volební účast má vysoká a Jaroslav Bašta dostane ty preference SPD, co máme jako strana, plus tyhle ty
procenta, co mají další strany, tak je to normálně 15% a Jaroslav Bašta normálně bojuje o postup do druhého kola. Protože samozřejmě nikdo z nás nemůže věřit, že Petr Pavel a Danuše Nerudová, že má každý 25%, když vládní koalici dohromady podporuje 20%. To je přece nesmysl, že jo? Jo, jo, takže... A ještě jedna důležitá otázka. To tady říkal Jaroslav Bašta u mě v pořadu, teda na moji otázku, protože tady podle energetických odborníků, či pana Vladimíra Štěpána, tady hrozí v České republice, že koncem zimy tady nebude vůbec plyn, protože se totálně odřízli. A já jsem se pana Jaroslava Bašty ptal, zdali, kdyby byl zvolen prezidentem, by se své prezidentské iniciativy, na kterou má ze zákona právo, rozjel jednání se s ruskou stranou o eventuálních obnoveních dodávky ruské ropy a plynu a on řekl, že jo, protože tam má ty kontakty. Ano. Jako velvyslanec by ne. A teďka se ptám, kdo z ostatních kandidátů by se chtěl vůbec angažovat, aby ho my tady nemrzli a měli čím jezdit? Je to přesně tak a není to žádný proruský postoj. Ne, ne, Jaroslav to je pročeský. Pročeský postoj, přesně. Vždyť ostatně ruský plyn odebírají i Německo, Rakousko. Rakousko je neutrální zemí, proto se vůbec neangažuje ani do konfliktu s Ukrajinou. Mimochodem, tahle ta přísná neutralita se mi moc líbí, musím říct. Mně se to prostě líbí. Tenhle ten rakouský model, švýcarský model. A Rakousko je země, která má ještě méně obyvatel než Česká republika. Ano. Prostě drží si distance, rakouský zájem je prostě na prvním místě. Takhle to mají Rakušani. To, že jako žádný cvičení ukrajinských vojáků na rakouském území, žádný vysílání vojáků, žádný posílání zbraní, řeší si solitérní vlastní politiku, oni nejsou ani členem NATO mimochodem, že Rakousko, jako to je potřeba zdůraznit. Ano, jsou spolupracujícím státem, ale nejsou členy. Nejsou členy NATO, přesně. Jako jo, to znamená, ten rakouský model je přesně správný a prostě, jak víte, tak Rakušani ve finále zastropovali cenu elektřiny na 3,60 Kč za kWh. Česká republika, která je exportérem levné elektřiny, mimochodem i do Rakouska, do Německa, tak máme zastropováno na 6. 6 korun za kWh, plus ještě ale poplatky za jistíče, za distribuci a podobně. To je úplně neuvěřitelná situace, do které nás vláda Petra Fialy uvedla. Právě energetiky, že tě přerušil, Štěpán to všechno toto spočítal na 12 korun. Ano, ano, včetně těch distribucí. My jsme tenkrát vzpomněli, že když se hlasovalo o tom zastropování, my jsme jako jediný upozorňovali, že je to moc vysoko a že finále bude 10 až 11 korun, jsme řekli. Nakonec je to 12. Že jo? Říkali jsme to jako jediný médiích. Jo, a ten mainstream pořád nechal mlít toho Fialu a Rakušana a toho Síkelu, že prej 6 korun, 6 korun, lež na lež zase prostě, jo, je to přesně tak. No a Jaroslav Bašta samozřejmě, když se vrátíme k tomu meritu věci, je jediný, který by vlastně postupoval v souladu s politikou těch ostatních středoevropských zemích, který prostě potřebujeme ten plyn a prostě dělal by zahraniční politiku všech azimutů takzvaně. To znamená v žádném případě žádnou servilní politiku vůči Rusku nebo Berlínu, Bruselu nebo Americe nebo Číně. Prostě politiku, která je výhodná pro Českou republiku a pragmatickou politiku. No a pak, když tady okolní středoevropské země odebírají plyn z Ruska, no tak jako jsme fakt za užiteční idioty úplně. Jsme jediný ze střední Evropy, kdo to nebude odebírat. No, ne, je to úplně, nemá to logiku, nemá to nic společného s podporou Putinova režimu. Maďaři. Dokonce už jednali, to jsem se dočetl na mainstreamu, Poláci jednali s ruskou stranou o obnovení dodávek. Ano. Takže my budeme jediný a taky to nejvíc odneseme. No, takže Jarda Bašta je jedinou zárukou toho, že tady by se postavila hráz tomu destruktivní politice vlády Petra Fialy. To se ukázalo úplně jasně. Ano. Takže kdo, volba Andreje Babiše není vůbec volba vlastence. Ne. To je v podstatě podpora Fialovy vlády. Ano, jako řekněme si to na rovinu, nemějme prostě růžové brýle. Ne, oni jsou už Fialou domluvení, že kdyby nedej bože ta vláda padla, takže si udělá koalici ANO s ODS a budou mít většinu. No ta jednání probíhají, to už jsem tady říkal přesně v minulosti. Tak, ano. To je prostě zbláta do louže, jo. Ale chtěl jsem říct to, že proto v prvním kole pojďme všichni volit prostě Jaroslava Baštu bez kompromisů. V prvním kole se prostě kompromisy nedělají. Ano. Andrej Babiš se tady uměle snaží vytvořit imidž, no, že jeho volba je nějaký menší zlo tohle. No tak to je za velký zlo, žádný menší, ale prosím vás, není menší a větší zlo.
rozhodně v prvním kole volby je buď zlo, anebo správná volba přeci. Jako přeci byste vlastnímu dítěti, když můžete bojovat o dobro v prvním kole, tak vy byste mu naordinovali vlastnímu děti menší zlo, no tak prosím vás, to asi těžko. Že bychom mu někdo vlastnímu děti naordinovali teda menší nemoc, než jako to ne, udělali bychom všechno pro to, aby bylo zdravý nejdřív a potom bychom v případě, že by to byla něco vážného, tak bychom zvažovali tu nejlepší možnou variantu z těch teda jako možných nebo těch horších nebo těch možných, že jo, ale v prvním kole všichni přeci uděláme pro ty nejbližší to, aby tu nejlepší možnou variantu, i kdyby byla nějakým způsobem riskantní, že jo. Nebo riskantnější. No a v druhém kole uvidíme, kdo postoupí, tak pak si pojďme dohodnout se. My samozřejmě ten plán máme. Já plně doufám, že to bude Jaroslav Bašta. Já jsem o tom taky přesvědčený. No a pak, jo, ale jako... už jsem tady říkal v rádiu, že jsem přehodnotil svůj postoj. Právě z těch důvodů, co jsi teďka vyjmenovával. Tak já osobně, kdyby se to nepodařilo a kdyby po třetí za sebou český národ jako volič, jako množina voličů selhal a dostal by tam prostor kdokoliv, třeba Babiš a kdokoliv jiný, tak já nebudu volit Aspen Institute. A všichni ostatní, Nerudová, Babiš, Pavel, Fischer, to je všechno, jsou členové Aspen Institute. A já bych nemohl volit za českého prezidenta poskoka z Aspen Institute, takže bych nešel k volbám. No, tak já mám na to trošku jiný názor. Na ten Aspen Institute mám stejný názor, pochopitelně, ale mám jiný názor na to nejít volbám. To si myslím, že je špatně, já ti řeknu proč, že to říkáš předčasně zatím. A to z toho důvodu, že druhý kolo je skutečně volba menšího zla, pakliže by tam nebyl Jaroslav Bašta. A tady se rozběhnou jednání a já očekávám, že případ druhého kola bude... Doufám a mám už ty, že samozřejmě je předpoklad, že některý z kandidátů z těch dvou, co postoupí, osloví SPD, konkrétně mě, aby se pozeptal na možnost podpory SPD. A to je, pozor, na tuhle tu variantu nezapomeňme. Jo, jako jo. A já nevím, kdo to bude, já bych si přál, aby to byl Jaroslav Bašta. Ale tak u něj není řeč sporu, to je náš kandidát, to je náš poslanec. Ale v jiné variantě to bude takto. A SPD si nadiktuje nějaké podmínky. Například, že ten prezident bude jasně prosazovat referendum o vystoupení z EU. Jo, například. Ani jeden z členů Aspen Institutu nemůže. Pozor. To já neříkám, že ano. Ale já jenom říkám, že může se někdo vyskytnout a my nevíme, jak to bude v druhém kole. To nevíme, nemáme ještě. No já jsem přesvědčen, že tam bude Jaroslav Bašta. Já taky, doufám. Ale já jenom glosuju ten tvůj názor nejít k volbám potom, jo. Já si myslím, že si počkejme na to, protože tam můžou být potom v prvním kole tak nepředvídaný tlaky, nikoliv na nás, ale na jednotlivé kandidáty, že tak budou chtít být tím prezidentem za každou cenu, pozor, jo, že může být někdo, kdo vlastně veřejně se přihlásí k těmto myšlenkám jenom proto, že bude chtít hlasy SPD, ale veřejně by to musel říct. A veřejně některé naše klíčové programové body legitimizovat. A v takovém případě samozřejmě si myslím, že je potřeba to projednat a zvážit, jestli někdo dá veřejný slib, že se hlásí třeba k zásadním programovým bodům SPD. Ale i k tomu přístupu třeba k Fialově vládě. Pozor, to nevíme. Já vím, že je to třeba nepravděpodobný. Jo, že dnes to říká jenom Jaroslav Bašta. Ale protože jsem přeci jenom profesionální politik, tak já jsem zvyklý si počkat první kolo a druhé kolo. Jo, a rád bych já jako politik volbám jít musím. Že jo, jo, já prostě chci jít k volbám a chci jít k volbám i druhé kolo. A protože si myslím, že je to prostě jediný nástroj, jak můžeme demokraticky jako občani nějakým způsobem se vyjádřit. Jo, ať si o tom myslí, kdo chce, co chce. To znamená, jenom upozorňuji tě na tu variantu, máš úplnou pravdu jinak, i s tím Aspen Institute podobně, máš pravdu, jasně. Já jenom říkám, že já si počkám na výsledek prvního kola, jasně. Uvidíme, jak to bude. A samozřejmě můžeme si stokrát říkat, že to bude nemožný, ale já si ten závěr udělám až po prvním kole. Tak, jdeme dál. Protože tam můžou jasně. Být zásadní, ano, zásadní posun, může, nemusí. Jo, uvidíme. Já věřím, že si lidé nenechají poslední věci. Říká se do třetice všeho dobrého. No, a to máš já říkám, je to do třetice ze všeho zlého. Tak. Tady je to po třetí
A je to konečná, prosím vás. Pokud po třetí udělá český volič, český národ stejnou chybu, tak je to konečná už na konci tohoto volebního období, tady už Česká republika, jako suverénní stát, aspoň v tom, jako dneska, nemusí být. Nemusí být. A to říkáš výbornou větu, děkuju, to já to teda ještě jednou radši zopakuju tu větu, že skutečně ta volba to Jaroslava Bašty je jediná varianta. Poslední šance. Z hlediska vlastence a z hlediska konzervativního voliče. Není tam jiného kandidáta. Podívejte se, mimochodem, když řeknu ještě jedno téma, manželství pro všechny, jo, a hnutí ANO se k tomu staví, že to podporuje minimálně půlka poslanců, jo, SPD má jasný konzervativní postoj, jako to prostě to hnutí ANO, to je normálně prounijní probruselská strana, která prostě nezastává konzervativní hodnoty, kam vítr tam plášť a my s tímhletím rozhodně, jako když se podívat na Andreje Babiše a Jaroslava Baštu, nenechme se jako zmást opravdu, jo, jo, to znamená, pojďme do toho z tohoto pohledu a pojďme podpořit na maximum Jaroslava Baštu. Myslím, že je důležité informovat taky občany i kolem o programu, o těch programových rozdílech, nehledě na SPD. Znova říkám, je to sice kandidát SPD, ale už mu vyjádřilo podporu spoustu prostě jiných stran, sdružení těch vlasteneckých, konzervativních a prostě Jarda si získává prostě širokou podporu, tak neudělejme teďka tu chybu, protože s tou ztrátou samostatnosti, no to není legrace. Ne, ty to tady říkáš právě velmi správně. Protože se připomeňme si vyjádření kancléře Scholze z letošního roku. Jo, a Fiala k tomu mlčí. Největší nebezpečí Evropské unie jsou národnostní státy. No to je jedno vyjádření, druhý je to, že chtějí zrušit to jednomyslné hlasování. Oni chtějí většinový hlasování. Ano, to znamená, že si už potom prohlasují, protože se bude hlasovat podle počtu. Ano. To znamená, no, že ty malé státy, jako jsme my, nebo Maďarsko, tak vlastně nemá šanci. Nemáme šanci. Nemá šanci. Oni si všechno prohlasují o nás, ano, bez nás. Oni si nás v podstatě rozeberou. Ano, jak... i zrušení naší samostatnosti, ano, všechno. O nás všechno. Bez nás. Přesně tak. Jo, a Scholz říkal, kancléř letos to řekl, jasně to řekl, že on prosazuje většinový hlasování. A jestli tady nebude prostě... A to prosazuje taky mimochodem paní Jourová. Ano, Jourová taky z hnutí, ano. Ano, eurokomisařka za hnutí, ano. Ano. Prosazuje... No a to je Andrej Babiš, že jo? Ano. To znamená, je to děsivý, takže jediný Jaroslav Bašta je vlastně možností vůbec pro udržení toho, že jak si občané zvolí ve volbách v Čechách, že to popole to bude nějak fungovat Česká republika, že prostě se postavíme tomu diktátu z Bruselu, ale to vidíte i to zatahování do války, to vidíte prostě dnes a denně. Ale ono tady je daleko větší vyšší, jdeme na tu druhou věc. Já se domnívám, Tomio, že by SPD jako jediná opozice vlastenci ve sněmovně, opravdu, dnes jsme si řekli, že tam žádný jiný není vlastenecké opozice, ano, by měla interpelovat ministryni války Černochovou s tím, že by se měla vytvořit nějaká parlamentní komise, která by jela prozkoumat ten výcvik těch ukrajinských žolnéřů na toho vojenského újezdu Libavá. Řeknu proč, čeho mají lidi z obavy. Píšou mi lidi maily, kteří tam bydlejí, ti lidé, že tam neustále slyší střelbu dávek. To znamená, že se tam cvičí s samopalama, to má útočnýma puškama, dneska se to říká. Ale má tam, už tam má být vysvíčených 1000 prvních lidí, má přijít další tisícovka, celkem 4000 ukrajinských vojáků. Otázka, kdo je bude vyzbrojovat? Důležitá otázka, kdo je trénuje, kdo je cvičí. Český, podle odborníka Jaroslava Števce, česká armáda nemá specialistu na cvičení, který by prošel bojovou zkušeností. Takže tady je nebezpečí toho, že to cvičí zahraniční instruktoři, třeba Američani. Takže to je, proč o tom chci hovořit. Zvažujte, jestli nebudete žádat, já vím, že máte jen 20 poslanců, ale musíte se o to pokusit, udělat komisi napříč politickýma stranama a zjistit, co se vlastně na té Libavé děje.
Tak. Protože to nikdo neví. Tak, my jsme samozřejmě proto, aby taková komise byla vytvořena, nicméně my jsme tady nesedíme se založenými rukama. Náš poslanec Radovan ví, když se to projednávalo na výboru pro bezpečnost, tak právě, pardon, pro výboru pro obranu, ano. Tak to tam právě vznášel ty dotazy, jenom pro vaši, ovšem nedostal odpověď, takže my samozřejmě na tom pracujeme. A co se týče toho výcviku těch ukrajinských vojáků, tak je to potřeba rozdělit na dvě různé akce. Ta první, to tady, o tom prvním výcviku ukrajinských vojáků, to bylo 800 ukrajinských vojáků, podle informací, co máme my, tak o tom vláda rozhodla 9. listopadu a probíhalo to v tom prostoru Libavá na Olomoucku a probíhalo to od 15.11. do 24.12. vlastně. Do štědrýho dne. Ano, do štědrýho dne. A o tomto cvičení, protože oni to záměrně udělali, že to je cvičení do 60 dnů, tak o tom se nehlasuje ve sněmovně. A dokonce vláda o tom může informovat sněmovnu až zpětně. Takže vláda o tom ovšem informovala až 24.11. Jo. A to právě až na základě upozorňování SPD, kdy prostě my jsme říkali, že prostě co se to tam děje. Takže to je prostě ta Fialová vláda je šílená úplně. Šílený. Ale šílený, jak oni se chovají vůči občanům. Teďka druhý výcvik, ta druhá fáze. To je to, o čem se hlasovalo a pro co hlasovali Andrej Babiš a hnutí ANO. Tak je ten výcvik 4000 vojáků v 5 turnusech po 800 vojácích. Takže nejdřív to bylo 800, to teďka jakoby skončilo. Teď my ale nevíme. Nová akce. Pozor, ale teď my nevíme a to právě jsme na to nedostali odpověď. Jestli teda mezi 24.12. a 1.1. teda není na tý Libaví nikdo? Což nám připadá dost nepravděpodobný, že by týden tam najednou nebyl nikdo a nikdo tam nezůstává. Protože tady je jakoby mezera, že jo, týden teďka. No ale prostě my jsme se na to ptali, Radovan Vích se ptal, nemá odpověď, takže my samozřejmě budeme se na to ptát dál. A teďka je to ta druhá fáze teda, to je těch 4000 vojáků ukrajinských 5 turnusech po 800 vojácích. V roce 2023, teďka od 1.1. to bude, a to bude stát těch 40 milionů euro. To je ta miliarda korun, o který už jsem mluvil i v médiích. Jo? Ty vláda tvrdí, my jsme se na to už teda ptali, vláda tvrdí, že je vše pod kontrolou, že jsou ty ukrajinský vojáci pořád v tom vojenském prostoru, že tam je vojenské zpravodajství, že to hlídá a vojenská policie, že tam je a že to kontroluje, aby ti vojáci nikam jinam nešli a takovýhle. Jo, jinak ty asistenční mise se účastní více států, ano, to už dneska víme, jako jo, a celkově se jedná mimochodem o 15 000 vojáků, se cvičí v zemích NATO. Nejvíce jich cvičí v Polsku. Jo. Tou zemí, která se toho neúčastní, prokazatelně víme, že jedna se toho neúčastní, tak je Maďarsko. Ano. Že jako Maďarsko neumožnilo výcvik ukrajinských vojáků na svém území. A ve sněmovně, jak jsem říkal, tak SPD hlasovala jako jediné proti. To je potřeba zdůraznit. Opět Jaroslav Bašta jako jediný proti i poslanci SPD. Takže opět volba Andreje Babiše hnutí ANO se přesně rovná. To se rovná vládě pětikoalice Petra Fialy. To se rovná politika Washingtonu, Bruselu a Berlína. A podle našeho názoru, ovšem opět to bylo utajované jednání, které nám vláda prostě nechce říct jako opoziční straně, tak jak byly 31.10. v Kyjevě, jak bylo zasedání české vlády, tak podle všeho tam si to právě vzájemně odsouhlasili. To znamená, my samozřejmě nemáme žádný důkaz pro to, jestli to tady cvičí cizinci nebo ne, ale to, že to tady cvičí cizinci, je poměrně pravděpodobný, protože, jak říkám, týhletý toho výcviku těch ukrajinských vojáků v Evropě, celkově se to účastní více států, jo, a více států EU, účastní se toho Poláci, účastní se toho, jak jsem říkal, Češi. Ono je to všechno v takovém utajovaném režimu, takže podle našeho názoru se to asi účastní i Slováci možná a tak dále. Ale jak říkám, to, co víme, že nejvíc teda jejich cvičení zdaleka nejvíc v Polsku. Ale i podle toho čísla, že je to 15 000 ukrajinských vojáků, 104 000 v Čechách, tak je jasný, že my jsme
asi na druhém místě populace. Já bych řekl, že na počet obyvatel. Na počet obyvatel jsme nejvíc, ano. Ano. Jako to ano. Protože to Poláku ano. Je 42 milionů. A to už jsem taky slyšel. No, to znamená, to je dneska ta situace. Takže my samozřejmě znova říkám, my se na to ptáme, teď jsem vám tady podal nějakou komplexní informaci, kterou máme, aby to bylo vyjasněné, a kterou máme i na základě diskuze na výboru pro obranu. No a samozřejmě my, Radovan Vích, na tom bude pracovat dál, jo, ať formou, že třeba budeme chtít udělat komisi, co se děje, nebo oni jsou ty varianty víc, že se třeba pokusí, ale bohužel my máme jenom jednoho zástupce ve výboru pro obranu, jo, to je úplně šílený, co ta vládní pětikoalice Petra Fialy to nastavila tak, že prostě nás úplně omezila v našich právech, jako v naší činnosti. Třeba může být i nějaký utajovaný jednání výboru pro obranu, kde se skutečně jenom ti poslanci dozví tyhle ty utajované informace, které by měly být řečeny, jako jo, teoreticky. Takže uvidíme, jaký jsou varianty. Jo? Uvidíme, jaké jsou varianty, ale já jsem samozřejmě pro, aby bylo jasno. Aby bylo jasno, a jak vidíte, tak my to monitorujeme. A já jsem s Radovanem Víchem dneska mluvil, takže on na tom pracuje samozřejmě dál, takže ta komise je jedním řešením. Tam se totiž jedná ještě, a teďka to není konspirace, to je nastínění možnosti. Máme tady přes půl milionu ukrajinských občanů, kteří tady hodlají zůstat. Z toho půl milionu... No, je tady víc, protože 460 tisíc jsou jenom ti migranti. Takhle, já mluvím o těch migrantech. Plus to bylo několik set tisíc. A plus tady bylo několik set tisíc. Takže tady 3/4 milionu. Ale počítá se právě, ano. V podstatě každý desátý občan České republiky téměř je Ukrajinec, to je neuvěřitelné. A teďka si vem jednu věc. Je tady zřejmě 300 až 350 tisíc mužů. Ukrajinci prošli, ty vojáci, to jsou profesionálové, prošli zabíjením. Ty umějí zabíjet, na rozdíl od našich. My máme bojeschopných vojáků asi 6,5 tisíce. To jsou opravdu ty, kteří můžou bojovat. Je to tak. Máme 40 tisíc ozbrojených policistů. A proti ním může stát 400 tisíc vycvičených Ukrajinců. Moje otázka zní, aby se člověk jako uvědomoval si. Lze očekávat s postupující zimou a vehementně se zhoršující ekonomickou a tepelnou a energetickou situací v republice, lze očekávat nárůst nepokojů obyvatel. Už z dob první světové války je jasné, že když byla spoura v Rumburku, tak vedle byla posádka česká, ale poslali na potlačení českých vojáků Maďary, který tam nich začali střílet. Naši vojáci, naši policisté by stěží do protestujících Čechů stříleli. Ukrajinci umí zabíjet. Ty jsou cyničtí, ty umějí zabíjet. Kdo nám zaručí, že se tam netrénují proti nám? Tak, já jsem tohle tu teorii slyšel. Jedinou, už jsem to slyšel, je to asi měsíc. Jediný, co můžu k tomu říct, je, že doufám, že to tak není. Já taky, ale nemůžeš jako to vyloučit. No, protože ta vláda, ale oni nechtějí říct ani parametry, Radovan Vích se o tom pídí, parametry třeba těch F-35, který se mají tady za 100 miliard koupit. Tady je spousta otazníků, že tady prosakují informace, že jsou to použitý stroje, že mají problémový motory, že nějaký stroje, paní Černochová ministrině se byla podívat dokonce na Havaji, já nevím, to byla úplně, to vůbec neproběhlo médiama. Utajovaný, ano. Ano, na Havaji se byla podívat na základnu americkou, kde tyhle ty nějaký starší F-35 byly. Já nechápu, co na tom paní Černochová chce poznat, když nemá s armádou nic společného a zbrojní průkaz si udělala jenom, aby vypadala teprve minulým volebním období asi před 2 rokama, do té doby neuměla ani nikdy nestřílela. To znamená, to jsou takovéhle věci. Oni opravdu, to je vrcholu ta vláda. To, co oni vytýkali předešlý vládě, jsme nebyli součástí, to byla vláda Andreje Babiše, my jsme byli v opozici. Že se neinformuje takhle, tak to musím říct, že vláda Andreje Babiše informovala teda mnohem více. Jako jo, než prostě to, co si dovoluje ta pětikoalice za podpory těch Seznam zpráv a další. Prostě to je úplně neuvěřitelné, ale k tomu se určitě ještě dostaneme ohledně toho zákona o dezinformacích. To je síla teda, to budete zírat. Takže tady abychom uzavřeli tohle, je potřeba v tom něco dělat. Ne, to není něco, jako ne něco. Tady Radovan Vích, teď se vám to tady naznačil, že on se potom jako zjišťuje ty informace, interně mě neustále informuje o tom, i o týhletý Libaví ví samozřejmě, víme o tom, ne jako něco, my budeme dělat konkrétní kroky, už je taky děláme, proto jsem vám tady podal nějakou informaci, vidíte, že my víme co a jak.
a samozřejmě využíváme všech politických nástrojů. Znova říkám, my interpelujeme, my se prostě tážeme ve sněmovně, snažíme se tázet na výboru. Samozřejmě vytvoření komise bude takový, to teda není cesta pro vaši informaci. Jo, kdyby byla vytvořena, tak to je cesta. Ale my už jsme se snažili vytvořit komise v tomto volebním období, už na různá i víc toho bylo. A vlastně vy to navrhnete jako bod. Oni vám to během minuty zamáznou a tím to celý končí. Jenom abyste měli představu, jo, jako co to, jak to probíhá ve sněmovně. To trvá, že já to tam jdu zdůvodnit třeba na 15 minut, pak se hlasuje, jako jo, a oni to během jedné vteřiny na sebe zamáznou. A tím to končí celý. Ano. Proto já jsem pro, aby byla komise, ale znova říkám, že to není vůbec žádná cesta se dopít k informacím. To, co musíme udělat, je zaprvé zvolit Jaroslava Baštu. Ano. Protože jako prezident, jako vrchní velitel ozbrojených sil, ten tu informaci získat musí, ano. Tomu ji musí dát, takže je to úplně jednoduchý. Pojďme udělat všechno pro to, aby byl zvolen Jaroslav Bašta. A druhou věcí je, že je potřeba právě se pídit po těch informacích na výboru, pod Prahově prostě a podobně, což Radovan ví ze všech sil dělá samozřejmě a děláme to. A hned, jak budu mít nějaké další informace, tak si je tady samozřejmě řekneme ve svobodném rádu. Jinak já pro tu komisi jsem, my to klidně navrhneme, já to Radkovi Víchovi řeknu, ale bohužel vám musím říct, že při aroganci Petra Fialy a paní Pekarový Adamový a Víta Rakušana a toho Bartoše z Pirátů a podobně a toho Jurečky z KDU ČSL jako návrh na vyšetřovací komisi, tak to bude trvat asi tak 30 sekund. Jako, než to jo. Zamítnou. Než to zamítnou. No, bohužel. Tak tady totiž ještě hrozí poslední, tu než se dostaneme na další důležitý bod. Tady totiž hrozí, sám si říkal, že je tady 750 000 Ukrajinců zhruba, a neví ani naše vláda, kolik je, ani policie, ani orgány, kolik jich tady přesně je. Dokonce jsem slyšel, že už tady může být 10% Ukrajinců na okolo milionu. A tady hrozí jedna velmi zásadní situace. Ukrajinizace České republiky. A toto, je to tak. Toto může být jeden z těch kroků, aby se to stalo. Prosím, protože máme premiéra, který na český zvládní státní svátek si do kabátu dá ukrajinskou bikolóru, místo český trikolóry. Tak aspoň vidíme, co to je. Takže takový vás, to tak, jako ukončil. Tak k tomu je potřeba ještě dodat, omlouvám se, že Petr Fiala si cíleně buduje místo eurokomisaře v Bruselu po paní Jourové. On zaprodal naší zemi, vláda Petra Fialy zaprodala naší zemi, zaprodala naše občany. On se vidí jako eurokomisář. On zjistil, že jak začala odjara ta energetická krize, tak právě zjistil, že nemá schopnosti řídit vládu, že to nezvládne, proto a že v podstatě v ODS už začíná mít určité pnutí je tam, že i řadoví členové ODS začínají být nespokojeni s tou vládou, protože vidí, že si to takhle bude pokračovat 3 roky, tak jdou od válu. Jako i od těch kolítek, kde jsou teďka přisátí na té státní správě. Ostatně víte, to už jsme probírali, že si odsouhlasili ve sněmovně, my jsme hlasovali proti neomezený počet náměstků na ministře. Politický náměstků, no, takže... No. A Petr Fiala tím pádem zjistil, že jako jedinou budoucnost, aby se udržel v politice a ještě za lukrativnější peníze, tak je, aby byl eurokomisařem. Proto on vlastně totálně zradila ta vláda už naší republiku. Petr Fiala je premiér, který totálně zradil už Českou republiku. Občané jsou mu už úplně ukradení a dělá jenom všechno užitečného poskoka a idiota. Dělá Česká republika dneska pod Fialovou vládou Bruselu a Berlínu, který se sami ale zbytečně nešpiní. Jako zbytečně si nelikvidují své vlastní země, po něm bude spálená zem potom Petrovi Fialovi a je to tak. Proto znova říkám, tím řešením je, pojďme protlačit Jaroslava Baštu do druhého kola. A já dokonce věřím tomu. Jediná šance. A já dokonce věřím tomu, že pakliže si Jaroslava Bašta, pakliže by se nám podařil Jaroslava Baštu protlačit do druhého kola, tak on má reálnou šanci se tím prezidentem stát. Protože i když by bylo druhý kolo, řeknu jeden příklad, Babiš Bašta, tak je prezidentem Bašta tím pádem. Protože Babiš je absolutně nepřijatelný pro jakéhokoliv voliče pětikoalice. Že jo? Jo, absolutně nepřijatelný.
kdežto Bašta, Jarda Bašta, díky své minulosti, kdy byl prostě jako 21-letýho studenta vysoké školy archeologie na Univerzitě Karlově, ho zavřeli do vězení na 2,5 roku za názory, tak samozřejmě, a protože byl disidentem a vlastně hrdině bojoval statečně za svobodu a demokracii, tak on díky této své minulosti, mimochodem nikdy nebyl členem KSČ ani, tak díky této své minulosti, což je jako logicky, protože když ho za normalizaci už v 21 letech zavřeli, tak to asi by osobně ani nešlo, aby tam byl. Takže v podstatě on je mnohem přijatelnější i pro voliče pětikoalice ve finále, kdyby se rozhodlo mezi Baštou Babišem. Stejně tak, kdyby se do druhého kola dostala Pavel a Nerudová, Pavel nebo Nerudová, a proti ním Jaroslav Bašta, tak Jaroslav Bašta má reálnou šanci opět tím prezidentem být. Ano. Protože většina lidí dneska, drtivá většina, nepodporuje Fialovou vládu. Jak jsem říkal, to už bylo i mainstreamu ty průzkumy, podpora je kolem 20% Fialovy vlády. To znamená v podstatě i voliči ANO, že jo, i voliči ANO by v tom druhém kole, kdyby tam byl Jaroslav Bašta proti Pavlovi nebo Nerudové, tak by volili samozřejmě Jaroslava Baštu, že jo, jo, značná část voličů ANO, nebo téměř všichni by volili Jaroslava Baštu, voliči SPD by ho volili taky. A řada voličů pětikoalice, jakože dneska už je jich menšina, tak by měla třeba s paní Nerudovou by mohli mít taky zásadní problém a hlavně s tím Petrem Pavlem by měli problém, kvůli jeho minulosti a kvůli jeho ohebné páteři. To znamená, Jarda Bašta v případě, že by se dostal do druhého kola, tak je skutečně, tak to je nadpoloviční šance, že máme prezidenta Jaroslava Baštu. Jo, a u Jardy Bašty se můžeme spolehnout na jedné věci. To není o tom, on nemusí tady skákat přes nějaký překážky. Prezident nemá tolik pravomocí, ale má jednu zásadní, že může jmenovat a odvolat premiéra. Ano. Tím pádem padá vláda. Jo? A druhá zásadní věc je, kterou my potřebujeme, konzistentnost názoru. Jo, to zná Jarda Bašta za celý svůj život, jako jediný z těch kandidátů prokázal svým celoživotním příběhem, mimo jiné i to, že je 40 let s jednou manželkou, jo, že... Mimochodem skvělou ženskou. No, přesně, takže on vlastně nikdy neohnul páteř před žádným režimem. Takže ty názory, co prezentuje Jaroslav Bašta, tak všichni si můžete být jistý a jsme si jistí, že už je nikdy nezmění. Že to budou přesně tyto názory, které prezentuje. Dobře není ten, kdo by se zalíbil všem, ale prostě máme všichni 100% spolech, jo, a já ho vidím, jak pracuje, je vlastně rok naším poslancem. Na něj je plný spolech úplně. Jo, on je velmi energický. Jo. Já nevím, kdo ho zná osobně. Protože v té televizi on vždycky mluvil pomalejš. Když si přehrajete Jaroslava Baštu jako ministra před 20 lety, on měl vždycky pomalu mluvu, ale to neznamená, že pomalu myslí. On myslí velice rychle, že jo. A vždycky, když se zaposloucháte, ale to píše spousta lidí teďka, protože jak je hodně v televizi, začala být víc, přestože ho hodně upozadujou. No. Prostě mainstream si vybral 3 kandidáty, Babiš, Nerudová, Pavel, a ty ostatní jako by neexistovaly. Schválně, že jo, schválně. Jo, a takže problém je skutečně to, že ty mainstream média si vybrali 3 kandidáty a jakoby jiní neexistovali. Takže to je problém, s kterým se potýkáme. S tím prostě nejde dost dobře nic udělat. A je potřeba právě, abychom se snažili my a po těch sociálních sítích a hlavně tím vysvětlováním občané mezi sebou. Ale Jaroslav Bašta, ty ho znáš taky osobně velmi dobře, ale to je velmi energický člověk. Velmi rozhodný člověk, pozor, že jo, kdo ho zná. A dokáže být pěkně tvrdohlavý. A pěkně tvrdohlavý a tvrdý, jo. Jako, jo, ano, on jako se nenechá. Nenechá, právě ty celoživotní zkušenosti, to znamená, to je možná dobře, že jsme na to trošku zabrousili do té charakteristiky, protože jako to... Jako člověka, on je skvělý člověk. Protože to ty lidi, co ho vidí jenom v médiích, tak to právě můžeme jako vzbudit názor, že je jako pomalejší. No není, to je jenom způsob mluvy, který ale má vrozený, i když mu bylo o 30 let míň. Ale on je mimořádně exaktní, rychlej, rozhodnej, tvrdej a... Moudrej. Jo, a taky vzdělaný. To znamená, v žádném případě jako nepodceňme ho, protože já ho znám osobně z práce. Jardovi Baštovi stačí říct,
na rozdíl od mnohých mladších lidí, tím nemyslím naše poslance, ty jsou výborní, ale mám s tím zkušenosti, že zaměstnával jsem a zaměstnávají v biznesu spoustu lidí. Jardovi Baštovi, když mu třeba diskutujeme, třeba o stanoviscích, že my pořád se radíme v SPD, že o poslaneckém klubu ohledně stanovisek, že různí lidi chodí do médií, Jardovi Baštovi naznačíte třeba slova, mu je všechno jasný. On všechno jasný, on je strašně politicky vyspělej, hrozně rychle mu to myslí, že jo, samozřejmě, jo, jako jo, to je absolutní profesionál a jako to, že mluví pomalu, já zase mluvím moc rychle, že jo, mi říkají lidi o překot, no tak to by mi taky někdo mohl vyčítat, no tak... Každý jsme nějaký, ale on je teda... Já teda mluvím taky pomalu, no, když si všimnu. No, ale ty ho znáš, Jardu Baštu, on je mimořádně blízký. Ano, jistě. Mimořádně blízký. A navíc, ano. Máme příslip, že i kdyby byl Jarda Bašta prezidentem, vážení přátelé, pravidelně by vystupoval ve Svobodném rádiu, no. Pokud nás Rakušan nezavře. No, jasně. No tak k tomu se ještě dostaneme určitě k tomu návrhu zákona. Ale mimochodem, když vidíte Jardu Baštu, jak si řídí i ten svůj tým, jako jo, i ty svoje asistenty, no tak to teda, to je vždycky, on jak byl ministrem a všechno má zkušenosti, no to vždycky jenom je krátký telefon, prosím vás, udělejte to a to a to a takhle to bude. A už pokládá, že jo, protože už řeší jiné věci. Ne, to je on prostě manažuje. No, je skvělej, ano. Je velmi schopný. Tak máme, to mělo 4 minuty do přestávky, já si myslím, že si ten zákon jenom nastíníme. No, ale ten je teda velmi důležitý. Vrátíme se k tomu po přestávce, protože to je důležitý. Ano. On se totiž bude týkat všech alternativních médií, ať už elektronických, jako je třeba Svobodný rádio, nebo televizí, jako je třeba Petr Bureš, ale tak i psaných médií. Je to z pozice, je to z pera Evropské komise, Evropské unie, která jako největšího nepřítele, snad vůbec největšího nepřítele, má svobodného, myslícího člověka, který ctí zákony a který využívá ústav jednotlivých států, že to mají všichni státy v ústavách, tu svobodu slova, a hlavně článku číslo 17 listiny práv a svobod. Takže oni to chtějí popřít, tohleto. Oni chtějí zavřít ústa každému, kdo mu nebude říkat to, co chtějí slyšet oni. No, ta situace je skutečně vážná, protože se přímo připravuje... 50. leta. Protože, ano, protože vládní koalice připravuje skutečně zákon, vláda Petra Fialy, dostal to za úkol ministr vnitra a předseda hnutí STAN Vít Rakušan. Kdo jiný? A připravuje se zákon skutečně na totální cenzuru. Stát by podle toho návrhu zákona mohl nově stíhat šiřitele dezinformací. Pozor, ale tady je důležité si říct, co má být dezinformace, to bude určovat. Což když to shrnu, tak to budou všechny názory, které jsou proti tomu, co prosazuje vláda Petra Fialy, což je děsivý. Jinak součástí toho návrhu je, že ti, co budou označeni vládními exponenty, budou označeni vládou vybranými lidmi, že šíří dezinformace, neboli to, co je proti tomu, co říká Fialova vláda, tak je budou moci nově, budou vlastně mít státní instituce, tam budou mít zakázáno inzerovat těch médiích. Takže třeba Česká centrála cestovního ruchu Czech Tourism často inzeruje třeba někde, že jo, to je to cestování po Čechách a takhle. Takhle a takhle, tak jim to dobře zakážou, odstřihnou je od peněz. Dále v rámci toho zákona stát vyčlení 150 milionů korun ročně na podporu médií, který se snaží dezinformace potírat, neboli informují v souladu s vládní linií. Ano, takže je předpoklad, že ty peníze budou dostávat, se říká přesně Seznam zprávy, Deník N, nějaký asi Hlídací pes a takovýhle tyhle ty prostě média, která jdou plně na ruku prostě Evropské unii, vládní koalici a jsou proti vlastencům, ano, a proti konzervativně smýšlejícím lidem. Samozřejmě ten, kdo dostane těch 150 milionů korun, to nebude rozhodovat sněmovna, to si budou rozhodovat opět tam na vládě a ty vládní exponenti. To, co jsem vám řekl, tak vyplývá přímo z plánu, to není tady nějaká informace už vycucená z prstů, který vypracoval Úřad vlády České republiky a ministerstvo vnitra, to už jsou oficiální informace. Dále, současný vládní zmocněnec pro oblast dezinformací, takzvaný vrchní cenzor, to je ta nová funkce, kterou letos zavedla vláda Petra Fialy, to je vrchol, kam se dostáváme s touhletou vládou, to je ten Michal Klíma, tak ten by se měl stát národním gestorem této politiky,
celkem 150 milionů má jít vlastně na podporu, co máme informace, tak má jít na podporu v uvozovkách spřátelených provládních médií a politických neziskovek. Neboli ty, co budou psát na podporu vlády, ale těch 150 milionů je z našich daní, z daní nás všech. Přitom si vemte, že tu vládu podporuje dneska 20% lidí. A přitom 80% lidí by těch 150 milionů korun vůbec chtělo, aby to šlo třeba na nějaký důchody nebo na podporu slušných lidí. Oni zneužívají peníze Fialova vláda úplně neskutečným stylem. Jinak, ministerstvo vnitra už chystá úpravu návaznosti na trestní zákoník, zdůrazňuju. Pozor, to je důležitý, na trestní zákoník, aby mohli trestně stíhat lidi. A zavírat. A případně zavírat lidi, který vlastně budou psát a hovořit vlastně v rozporu s vládní linií Fialovy vlády. Jinak, to, že tenhle ten klíma by mohlo zastávat tu funkci toho národního gestora této politiky a určovat způsob, jak s takzvanými fake news bojovat. Ale ty fake news to budou určovat oni sami. Tak to potvrdil v tomto týdnu ten deník N zrovna. Takže to už je taky písemně daný. Já tomu deníku N teda, jako to je pro mě, podle mého názoru, je to úplně důvěryhodný médium. Ale jsou to sami sluníčkáři, to píšou. To je žumpa, ale... No, ale jsou to sami sluníčkáři, to píšou o sobě, takže v tomto případě na to může být na každém trochu pravdy trochu samozřejmě, v tom, že to oni se vzájemně takhle informujou a to má být i podle toho, co jsem slyšel, jeden z těch příjemců těch peněz, ten deníken. Takže právě tady z toho to vyplývá, že právě žumpa je jedna věc, ale druhá věc je, že tady určitě se to zakládá na nějaký informací. Oni budou podporovat tu žumpu, která bude. Přesně. Jinak vládní experti v rámci zmíněného plánu hodlají navíc podporovat ještě 50 miliony korun z našich daní neziskové organizace, které se zabývají bojem s dezinformacemi. Já vám je hnedka vyjmenuju, kdo to je. To jsou ty politické neziskovky, které jsou proti SPD, proti voličům hnutí ANO, jako jsou prostě jenom prostě to vlajkový lodě, jsou to Evropské unie a prostě paní Pekarový a podobně těch názorů, jako který prezentuje třeba TOP 09 a podobně. A teďka ještě navíc, jo, co říká ten klíma v tom deníku N. Považuji pomoc profesionálním zpravodajským a nezávislým médiím v této oblasti za velmi důležitou. Jo. Navíc poslední rána pro média byla novelizace autorského zákona, kdy tito vydavatelé přišli o peníze od Google. Což bylo přesně to Forum 24 a další. Jako takže oni chtějí z našich daní vlastně podporovat tyhle ty provládní média, ano. Které ale tak nenávistně špiní SPD, jako a všechny vlastence špiní prostě. Ano. Jo. To je úplně neuvěřitelný, jo. To je všechno. Jinak na ministerstvu vnitra, jak asi víte, v letošním roce, tak rozhodl ministr vnitra za podpory Fialovy vlády, Rakušan rozhodl, o rozdělení, o zřízení nového odboru na policii, takzvaný TEK. Ta TEK zkrátka znamená terorismus, extremismus, kyber. Jo, opět to má takovýhle název, ale podívejme se na ten obsah. Jo. Ono to má jakoby líbivý název, ale ve skutečnosti je to úplně něco jiného. Takže to politická policie. Tak a přesně a 150 policistů, který vzniklo to oddělením od Národní centrály proti organizovanému zločinu, tak teď už od 1.1.2023 bude pracovat na střežení kyberprostoru a boji proti extremismu. Jenže ten extremismus, jak už víme, z ministerstva vnitra, tam vzniklo přeci ten oddělení, ten KRIT, kde už ministr vnitra pod ministrem vnitra Rakušanem přímo mají monitorovat státní zaměstnance, který mají jiné názory, než jsou v souladu s vládní linií, jako jo, neboli kdokoliv jiný, než má jiný než vládní názor, tak je už považován v úzovkách za extremismus. Takže oni to skovají pod nějaký extremismus, přitom je to jenom potírání opodení názorů. A závěrem, že si říkal, vím, že už má být pauza, tak jaké neziskové organizace mají být financovány. A já myslím, že řada posluchačů Svobodného rádia je velmi informovaných, takže to snad už nebude ani potřeba dodávat. Takže Rekonstrukce státu, Frank Bold, Evropské hodnoty, to je ten gay pornoherec Jakub Janda, ten Máca a takhle. Lidi jako Crha, Kužírek, Valenčíková, jako konzorcium Otevřená společnost a tak dále. Všechno jsou to jenom vlastně
tyhle ty provládní vlastně politické neziskovky, pro unijní politické neziskovky v podstatě jenom. Všechny jsou proti vlastencům, ano, proti ano. SPD samozřejmě. Proti Česku. Proti České republice v podstatě financovaný často ze zahraničí, že jo, v podstatě, když se podíváte. To znamená, takže opravdu ta vláda Petra Fialy, to já jsem nezažil 50. léta, ale takhle si to nějak představuju, kdy velmi sofistikovanou formou vlastně budou vlastně perzekuovat jakýkoliv názorový oponenty. Zabalej to do nějakého líbivého slova. Já myslím, že to opravdu mě, to je strašný. No je to strašný. To je šílený, kam pokud jsme to dopracovali. Pokud někdo nezastaví tuhle tu vládu Petra Fialy a nevyhodí, tak je to konec s Českou republikou. Já to říkám pořád. Ale i s naší svobodou. Ale no samozřejmě i s naší svobodou. S demokracií. To by prostě nikdy napadlo mě ani nikoho jiného, aby takovýmto způsobem prostě osekával demokracii. To znamená, znova říkám, kdo se ptá, co s tím, pojďme volit Jaroslava Baštu. A Jaroslav Bašta i díky své historii, kdy jako statečný člověk už byl zavřený v 21 letech na 2,5 roku do 23 byl ve vězení. Zavřeli ho jako studenta vysoké školy za názory. Přesto nerezignoval a šel podepsat jako jeden z prvních chartu, což nemá nic společného. Protože on není žádný kamarád Havla, že jo, jak víme, není žádný kamarád Havla, není žádný havlista. To tam prostě podepsali lidi. On byl jeden z prvních, protože už byl disidentem v té době, že jo, byl zavřený. Takže to by nesměšuj mě s nějakým Havlem, že jo, jako on podepsal Havel, ale podepsal i Bašta a další. Podepsala třeba Lenka Procházková, že jo, jako která taky je naší podporovatelkou, ty, že jo, a další, takže to nemá nic společného. Tam nebyli všichni kamarádi Havla, že jo. Jo? To znamená, to bych opravdu odmítám tohleto směšování. To znamená, Jaroslav Bašta je prostě garantem, že tohle to nedopustí. Přesně tak. Jo? Andrej Babiš, ten ohne páteř, to víme. Že? Ano, přeci. Ano, ano. Jo? Tak vážení přátelé, my si teď dáme čtvrthodinku přestávku. A těším se na vaše dotazy. Už to tady píšete, takže píšte dál SMSky, už teď můžete psát dotazy na tom komoru na telefon 731 720 756. No a za čtvrthodinky budete moct i volat do studia. Ano, a těším se na vás. Tak. Je po přestávce a je prostor, vážení přátelé, na vaše dotazy. Ještě jednou vítám Tomia Okamora, vítej. Ano, hezký večer tobě i posluchačům. A protože tady už dost otázek, tak jdeme rovnou na otázky. A zrovna dopředu říkám, pokud bude víc telefonátů, budu brát jednu SMSku, jeden telefonát, jako vždycky, abych byl spravedlivý. Tak tady přišla SMSka už před vysíláním. Dobrý večer, zdraví vás Vlastík ze Severní Moravy. Pan Bašta nám asi před měsícem v našem rádiu slíbil, že zařídí, aby jeho plakát byl volně ke stažení na stránkách SPD. Dodnes tam není. Chtěl bych poprosit Tomia, zda by to nějak nemohl popohnat. Čekáme na to. Pan Bašta toho má teď určitě hodně, ale sliby se mají plnit. Děkuji a přeji Tomiovi a celému týmu SPD i všem míru milovným lidem štěstí a zdraví a všechno dobré v novém roce. Takže to je prosba o ten plakát. Já bych na to asi zapomněl. Tak děkuju moc za to upozornění. Já samozřejmě nejsem o těchto detailech informován a už si to tady a děkuju moc za podporu, děkuju moc za tu skvělou zprávu. Moc si to vážím, takže já už si teďka tady poznamenávám do diáře na zítra a okamžitě to zavolám. Tady člověku, co to má na starosti, plakát Jarda Bašta, už si to píšu. Na stránky SPD, ke ano, stažení. Ano, ke stažení. Jo, takže moc děkuju a přeju, ať se daří a šťastný nový rok a děkuju moc za podporu. A už to mám napsaný, děkuju moc. Tak, už to mám napsaný. No tak tady je SMSka, kterou číst nebudu, protože se vrací pomalu rok starý furt záležitost, jak u blbejch pořád tom hlasování o tom NATO. Jo, a já už toho mám plný zuby, protože to můžou přát jenom hlupáci. Tak tomu další SMSku. Dobrý večer. Člověk si ani nedokáže představit, že by se buď paní Nerudová nebo Pavel, někdo z nich stal prezidentem České republiky. Pan Bašta je teď jediný možný kandidát. Každým dnem se o tom přesvědčujeme a aspoň v rámci možností pomáháme k jeho zvolení. Má také jako jediný absolvovanou povinnou karanténu českých prezidentů BASu.
a to je kvalifikace jako hrom. Otázka, v jakém stádiu je vyšetřování pan Hlubuček a spol? A co říkáte na nový návrh cenzurního zákona? Děkuji, Marian K. Severní Morava. O cenzurním zákonu jsme hovořili. Děkuji, Mariane, děkuji za podporu. Jak ten Hlubuček, jak to ano, jak ano, tak cenzurní zákon jsme podrobně probrali vlastně před přestávkou velmi podrobně, takže to je samozřejmě šílený. A co týče toho Hlubučka, já jako nemám informaci, protože prostě ministr vnitra to všechno má pod pokličkou, že to je jeho spolustraník ze STANu, že jo, to je spolustraník pana Rakušana, že jo, to je hnutí STAN všechno. No. Jediné, co víme, že byl propuštěn z vazby. Na kauci nějakou. No, a přesně, a jediný, co taky víme je, a to je samozřejmě zvýšený prst, že po komunálních volbách, kdy ODS přestíralo, že s kauzou Dozimetr nechce mít nic společného, tak, jak víme, tak po volbách okamžitě jednají s hnutím STAN a chtějí společně vytvořit znova vládnoucí koalici v Praze. No. Jo, takže kmotříci se dávají dohromady opět. No a jak víte, v Praze prostě je takový boj o ty lukrativní koryta, že se tam doteď více než 2 měsíce po komunální volbách, skoro 3 měsíce po komunální volbách se tam neustále hádají mezi sebou. Ta ODS, STAN, KDU, ČSL, ty Piráti a TOP 09. No a SPD, ti naši zastupitelé, co tam jsou, tak my celou dobu říkáme, že chceme pracovat, že se rádi zúčastníme jednání, které půjdou k sestavení prostě koalice v Praze. No ale oni ví, že my nejsme žádný kšeftmani, že s náma žádný prostě biznis nebude. Takže samozřejmě SPD vynechávají, že jo, a my prostě chceme pracovat a myslím, že i spousta Pražanů, co mám informace, už dneska lituje, že nevolilo SPD, protože jako ve větším množství, protože to, co předvádí koalice spolu, to znamená ODS, TOP 09 a KDU ČSL v Praze, společně se STANem a s Piráty, to si myslím, že ani 3 měsíce po volbách jako se nejsou schopní prostě sestavit koalici, protože to si myslím, že je neuvěřitelný opravdu. Já bych vám řekl jednu věc k tomuhle. Je neuvěřitelný. Že oni se takhle tím hádáním připravují o čas. Protože do té doby, než se sestaví nová koalice, vládne Hřib. A ten už nemá žádnou odpovědnost. Plnohodnotně vládne. Když ten tam může nadělat za tu dobu, co tam teďka je bezprizorní, jako, ten může nadělat takový škod. No, tady tě musím trošku poopravit, protože právě jak se začalo protahovat, tak to zastupitelstvo stihlo prohlasovat jednu věc, to nový zastupitelstvo, omezení pravomocí stávající rady. Aha, tak to jo. Takže to bylo omezeno už asi před měsícem, ale co to znamená? Ono je to jako velmi negativní ve finále, protože tím, jak se hádají, a má stávající rada má omezený pravomoce, což je správně, protože nemají už žádný mandát, tak zároveň ale Praha stagnuje. To znamená, nedají se dělat vůbec žádný projekty, nový nic, protože vlastně o tom nemá kdo rozhodnout. Takže v Praze je prostě v kolapsu doprava, nejsou místa v mateřských školkách a tak dále, prostě je tady spoustu problémů. Ale vlastně nikdo to nemá co ale vlastně nikdo to nemůže řešit a neřeší to, protože se politici koalice spolu se STANem a s TOP 09 a s Pirátama nemůžou domluvit na kolítkách. Jo, jako jo, a SPD by rádo pracovalo, ale jako oni ví, že prostě my s nima prostě kšefty dělat nebudeme, my chceme jenom pracovat pro občany, takže takovým způsobem to tam vypadá. No. Je to opravdu úplně neuvěřitelný. Na druhou stranu je dobře, že to Pražani doufám vidí tohleto, že jo, jakým způsobem se ty strany chovají. Tak, že jim úplně ukradený, jako nějaký Pražan, to je úplně ukradený. No. Těm se jedná jenom o koryta, o kšefty, o nic jiného. Je to tak. Zdravím vás oba. Včera jsem sledoval na SVTV Info, a to je slovenský vysíláč nějaký, Infovojna, myslím, a pan chytrý Koller pomlouval pana Okamuru, že není žádný Japonec, ale že je poloviční Korejec. Není to na podání žaloby? Pana Davida a Kobzu ku podivu chválil. Přeji v příštím roce hodně zdraví a vše, ať vám se vám daří, píše Vanda. No, Koller je neskutečný hlupák.
Já to vůbec nechápu, co je to za, na jaké úrovni tento pan Koller vůbec hovoří o mně. Já to nechápu, no. Proč vůbec hodnotí moje soukromí, teď můj životopis je snad úplně jasný. A říkal jsem to za poslední 20 let, co jsem v televizi stokrát, že moje maminka je z Moravy, takže jsem napůl Moravák. Dále jsem říkal, že moje babička je Japonka a můj dědeček byl adoptován v 21 letech bezdětnými japonskými manželi a byl původem z Koreji, protože Japonsko, Korea byla součástí Japonska. To znamená, když to vezmu čistě etnicky, tak jsem po dědečkovi, který ovšem byla součástí, byla Korea Japonská součástí, tak jsem čtvrtinový Korejec, po babičce jsem vlastně Japonec. No a jak vidíte, tak jsem většinový Moravák, takže to je ta legrace, to je ten úsměvná věc a za poslední 20 let, ještě když jsem byl v politice, tak se to o mě probíralo stokrát, ale já hlavně vůbec nechápu, proč si mě bere teda pan Koller vůbec to, moje soukromí takhle do úst. Co je na tom špatného, jako, že mám dědečka a babičku a maminku, že mám z Moravy. Já jsem byl nepochopil, pan Koller. Proč takovej člověk vůbec o mě? Já taky ne. Já jsem to nepochopil. Já vůbec nechápu, proč si někdo bere do úst mého dědečka babičku. Já se musím smát, já vůbec nevím, co je to za úroveň, co to má znamenat, že někdo mluví o mé babičce, dědečkovi, který už dávno zemřeli navíc. Jako jo, a ještě já to vůbec nechápu. Co... Poslouchej dobře. Já vůbec nechápu ten... Jako... Napsal mi nějaký náš posluchač. Co to má znamenat? Pospustil jsem si pana Kollera před půl rokem. A teď mluví úplně opačně, než mluvil. On buď zešílel, anebo ho někdo zaplatil. No já... A teďka on furt říkal, že ten je zaplacený. A já se ptám, když on teďka říká, nechoďte k prezidentským volbám, je to zbytečný, kdo ho tedy platí? Pan Fiala? No takhle, já bych to teda za sebe zkrátil. Já jsem pana Kollera viděl jednou v životě, já ho vůbec blíž teda neznám, jenom vím, že je to vojenský analytik, ale hlavně to, co vzněl ten dotaz, a děkuju za ten dotaz, protože jsem se tady opravdu musel trošku pousmát, ale trošku trpce. Čím samozřejmě děkuju za ten dotaz, pán za to nemůže, co mi to poslal, naopak děkuju za ten dotaz a přeju hezký večer, ale zpátky k tomu panu Kollerovi. Já vůbec nechápu, proč nějaký člověk, který jsem viděl v životě, se naváží do mýho dědečka a babičky, který už dávno jsou ani na světě. A vůbec nechápu, jaký je rozdíl mezi tím, jestli jsem poloviční Japonec nebo čtvrtinový Japonec a jestli mýho dědečka v 21 letech jako sirotka z Koreje, což byla jedna země, Korea patřila Japonsku, že ho někdo adoptoval před, já nevím, 100 lety, že adoptoval ho bez dětí japonských manželů. Já to nechápu, co je to za úroveň debaty. To je se takový černí vtip tady, nebo já nevím, tenhle pan Koller, proč o mě tak... Já to nechám, proč hodnotí moje příbuzní, který už tady 50 let nejsou, nebo... Ale největší sranda je, o tobě mluví jako o NATO Okamura. Protože jste nebyli všichni proti tomu hlasování, je to už rok pomalu. No, vůbec nechal. A mluví o mně na to kapal. No tak já... Ale vem si tu paradoxní situaci. To mluví člověk o mně, který se zásadním způsobem celý život vyjadřoval proti vojenským paktům. A mluví to o mně člověk, který byl na dvou zahraničních vojenských misích v NATO. On byl ve dvou misích v Iráku za veliký peníze v NATO a on, tento člověk, který na to sloužil a mluvil o tom u mě v rádiu, tak on teďka mě říká, že jsem na to kapal. No. A on není na to Koller. No, tak upřímně, jako mě různí lidé se snaží dávat nějaké nálepky a nějaké, podívejte si, já nejsem mateřské školce, já nejsem ani tady, aby... Ale je to směšnej. No právě, já jenom chci říct, že já, jako jestli mě to dává nějaký přezdívky, tak já nejsem opravdu mateřský škole, já jsem tady od toho, abych bojoval za lepší životy občanů, no takže jestli můžeme jít k dalšímu věcnému dotazu a nestrácet čas. Máme tady telefonát, tak si... Protože lidi tady prostě, miliony lidí má finanční problémy a tohleto a SPD od toho, abychom bojovali za občany a snažili se občanům pomáhat, i když jsme opoziční strana, takže tady nějaké dětinské prostě přízviska a nějaké hodnocení. No ne, tady mého dědečka a večka, který už nejsou 50 na světě, no tak to opravdu je, opravdu to je úroveň. Urážení lidí, kteří jsou celým svým životem proti NATO.
No, já, člověkem, já, který sám tam za ně sloužil, to je hlupák. Máme tady telefon. No. Dobrý večer, ano, slyšíme prosím. Se. Ano, dobrý večer, tady Olga Králová z Dobronína. Zdravím vás, pánové, a chtěla bych říct panu Okamurovi, že nám je úplně jedno, jaký má původ. Děkuju. Kdyby přiletěl třeba z Marsu, jak kdysi řekl něco podobného pan Paroubek, nás zajímá to, že kope za Českou republiku, že hájí naše zájmy. A je mně upřímně líto kolera, že klesl takhle hluboko. Mívala jsem ho ráda, pořady s ním, ale tohle, co teď předvádí, je ubohost a trapnost nejvyššího stupně. Moc vám fandíme, pane Okamuro, máme vás rádi. Děkuju. A vůbec. Jsme rádi, že jste tady a že za nás bojujete. Děkuju moc za ten hezký dotaz. Ano, já s vámi plně souhlasím, protože to, co je teďka důležité, já se za svůj původ rozhodně nestydím, i to, že jsem většinovým Moravákem. Já nevím, co je špatného na Moravě. Moje maminka je z Bystřice pod Hostýnem ve Zlínském kraji, i babička, i dědeček. Ale chtěl jsem říct, že ano, to, co je důležité, a právě proto s váma plně souhlasím. Teď prostě je potřeba řešit aktuální problémy, je potřeba hájit prostě zájmy běžných občanů, běžných našich firem, co zaměstnávají lidi, prostě to, aby naši občané měli dobrou životní úroveň, aby jsme měli normální životy, aby nebyla válka tady, aby jsme nebyli zatahováni do války. To zdůrazňuje, je to jedno z klíčových hesel SPD a Jaroslava Bašty. A to je prostě to důležitý. Jo. A na to se teďka musíme plně koncentrovat. Jo. Jako, takže děkuju za ten telefonát a ať se vám ve všem daří. Já děkuju. Děkuju taky. Já děkuju vám. Děkuju. Takže díky. Naschledanou. Tak jdeme dál. Když jsme vstupovali do EU, tak slibovali, že nebude většinové hlasování a že bude právo veta. No, pokud toto chtějí zrušit, tak je to nedodržení slibu a je to důvod k ukončení členství v této organizaci. Takže... No to s váma souhlasím, ale jako bezesporu. Bezesporu to tak je, máte úplnou pravdu. Ale teď jsme přesně u toho a znova musím říct, co jsme říkali, tak jediným způsobem, jak ukončit členství v EU, je buď, že se EU rozpadne, což jestli to takhle EU bude pokračovat, sice to bude trvat pár let ještě, ale já myslím, že to k tomu směřuje. A nebo druhou věcí je zvolit si prezidenta, který jasně prostě bude prosazovat vlastenecké a konzervativní postoje a hlavně bude pro referendum o vystoupení České republiky z EU, aby sami občané rozhodli o své budoucnosti ve své zemi. A to je pouze Jaroslav Bašta. A to jsme probrali v první části pořadu, že Andrej Babiš je proti takovému referendu. A říkal to už mnohokrát ve médiích Andrej Babiš. Ano, ano. Ale taky se jeho poslanci tak chovali, když byli u moci. No jasně. Další SMS-ka. Dobrý večer do studia. Jak pozorujeme okolí, tak prezidenta si vybírají jak z letáku Kauflandu. Koukají na obal a řeší, který je hezčí, ale vůbec je nezajímá, co je uvnitř toho letáku. Jinak pan Bašta, do druhého kola nejdu, protože si myslím, že to bude paní Nerudová na přání EU. Oni už si nějak poradí. Věrný posluchač Zdeněk. Tak Zdeňku, dobrý večer, tak v každém případě určitě souhlasím s tím, jestli správně překládám vaše slova, že je potřeba jít do prvního kola a musí mít maximální množství do prvního kola. Takže to je to, jak jsem to pochopil, tu vaši SMS, samozřejmě já jsem pochopil celou, ale když to takhle trošku posunu, tak pojďme do prvního kola, volme Jaroslava Baštu. A samozřejmě potom, když budeme mít čisté svědomí a uděláme pro to maximum, tak se pak porozhlédněme, co teda s druhým kolem. Dobře, někdo půjde, někdo ne. Já si osobně myslím, že musíme počkat. Já uvidím, protože je možný, že nás některý z kandidátů, kdo postupí do druhého kola, já věřím tomu, že to bude Jaroslav Bašta, protože teď mu jdou ty preference nahoru, to bych rád zdůraznil, mám ty informace, že jak se lidi začínají seznamovat s tím názorem, jak se taky vybarvili někteří kandidáti, o tom jsme mluvili včera v první části pořadu, tak v podstatě spoustu lidí mi píše, že vlastně jim zbývá už jenom Jaroslav Bašta, protože tady ty názory jsou jasný a konzistentní. Takže a jsou takový ty vlastenecky konzervativní názory. Takže uvidíme, kdo postoupí a uvidíme, jaký budou podmínky. Tak další SMS. Dobrý večer.
Pan Bašta je jediný volitelný kandidát, ale stále je upozaďovaný. Ano. 5+2 byl článek s Hérečkou Bernáškovou, já ji vůbec neznám. Tak 5+2 vlastní Andrej Babiš, ale. Já. Ano, 5+2 vlastní Andrej to Babiš. To já nevím. Ano, 5+2 vlastní Andrej Babiš, stejně jako Deník Metr. No jo, ale tam byl rozhovor s Hérečkou Bernáškovou, kde propagovala Nerudovou. Ovšem pod článkem stálo, že na její objednávku, že si to zaplatila Nerudová. No tak to je jasný, ne, tím pádem. Jo. Tak to je placená inzerce, ale v tom případě. Bohužel lidi jsou spitomělí a nedají si dohromady souvislosti. No tak, ale podle právníků si Fialova zločinská banda posíná protiústavně. Co s tím? Volební právo už mají mladí vypatlanci. Bůh nás chraň od Evropské unie, Ukrajiny, vlastizrádců, grázdů a blbců. Dělám, co můžu pro to, aby se lidi probrali, ale narážím. Tomio, držte se. Vaše volička Blanka, to je z Brna. Paní Blanko, dobrý den, dobrý večer, děkuji za tu zprávu. No tak, upřímně na druhou stranu je zase dobře to, že u toho byla psáno placená inzerce, takže samozřejmě evidentně pak, že se zřejmě, že si to objednala zřejmě nějaký herec se nechal zaplatit, zřejmě, já nevím, a ještě si to pak zaplatí, tak to taky o něčem svědčí, že ten názor je prostě placen a není prostě spontánní, že jo, takže to je jedna věc. No a teda upřímně, já paní Bernášku neznám, já vůbec nevím, že někdo takový vlastně existuje. Taky ne. Jo, tak ale tak je to tím, že já jsem do noci v práci, takže nevím, jestli paní hraje v nějakém seriálu nebo něco. Já na to ale já jsem každý večer do večera v práci, takže se jako nedívám. Bohužel se nestíhám dívat na nějaký seriál, ale jednou třeba přijde čas, až nebudu v politice, že se nějaký seriál podívám a seznámím se s nějakými herci, kteří propagovali v minulosti paní Nerudovou, že jo? V placené inzerci. No, další SMS. Dobrý večer, pánové. Volím pana Baštu a tuhle vládu naštvu. No, tak to je hezká básnička. Děkujeme moc za podporu. Může SPD navrhnout pana Kapala na státní vyznamenání za práci pro národní zájmy České republiky? Tak samozřejmě. Děkuji za vaši práci, Michal 62. No, to by dopadlo. Samozřejmě každý poslanec může navrhnout, nicméně platí, že ty návrhy schvaluje potom prezident republiky a ten se rozhodne sám, komu vyznamenání dá nebo ne. To by tam a navíc ty nominace schvaluje nejdřív sněmovna. Jako pozor, jo, takže nejdřív ty nominace schvaluje sněmovna a poté, co je většinově schválí sněmovna, já bych byl pro, protože Vladimír Kapal odvádí skvělou práci, ale musí to schválit sněmovna jako taková, jo, a prostě pak to ještě schvaluje prezident. Tak opět zdravím oba pány. Před asi 3 dny měl Petr Bureš ve svém rádiu doktora Jana Kempela a ten říkal o té Libavé, že ti ukrajinští vojáci se tam cvičí se štíty. Učí to prý i naše vojáky, protože štíty u nás používá jen policie a ne vojáci. Dokonce jsou prý oblečeni do českých vojenských uniform a chodí se zbraněmi mezi obyvatele. To je velmi důležitý fakt. Mám obavy, že až začnou u nás nepokoje, použijí je proti našemu obyvatelstvu. Co na to, pan Okamura? Tak to už jsme probrali, děkuji za to otázku. Paní Jano, to už jsme tady probírali. To je odtamtud. Ano, to už jsme tady jakoby řešili, děkuji za ten dotaz. No samozřejmě, aby si přál, aby to tak nebylo. Jo, takže ta vláda ty informace prostě nechce poskytovat. Náš poslanec a náš expert na armádu Radovan Vích se potom pídí a samozřejmě s Radkem jsem mluvil, dneska budeme se pídit dál a jsme samozřejmě proti takovýmhle postupům. Ano, to je velmi důležité. Budeme se pídit dál, samozřejmě jakmile získáme informace, tak budeme informovat. Dobrý večer, pane Kapale. Držte se, protože opravdu ta nejistota je značná, protože ta arogance tý paní Černochový z ODS, tý ministryně obrany, oni vůbec neinformují o ničem a prostě po nich je spálená zem. Takže o to důležitější je, aby vrchním velitelem ozbrojených složek, kterým je prezident, tak aby se stal Jaroslav Bašta, který samozřejmě tím pádem zjedná pořádek. No ale každopádně to je informace od paní Jany velmi závažná. No protože, je, určitě. Protože toto je člověk, který tam žije. Je to určitě závažný, protože aby se někdo převlíkal do českého uniformy a chodil ze zbraní,
To je skutečně nepřijatelný a já ostatně... To je protiústavní dokonce, protizákonné. No já ostatně o tomhle tom, co jste teďka řekla, taky budu informovat zítra Radovana Vícha. Budu o tom informovat zítra Radovana Vícha, aby i tenhle ten, i potom ty informace se píděl, protože to je poměrně, teda musím říct, závažná informace. Protože je to proti ženevským konvencím, aby chodili vojáci v uniformě cizího státu, než jaký jsou příslušníci. Ne, to tak, já si to hnedka poznamenám do diáře. Protože tohle je zajímavá teda informace, která by byla samozřejmě nepřijatelná úplně, že jo? Ano, kdyby to ano. Tak bylo. Takže to je opravdu, opravdu velmi důležitý. Jdu na další SMSu zatím. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamoro. Pan Štefec ve studiu Beta silně akcentoval několik otázek v kontextu výcviku ukrajinských vojáků na našem území. Jaroslav Štefec je vojenský analytik taky, na rozdíl od pana Kolera je rozumný a my jsme ho tady v úterý měli o tom pořád a on má taky obavy, které jsem prezentoval já. Mm-hmm. Takže on za prvé, jaká je, jak mohou trénovat naši vojáci, když ukrajinští vojáci mají mnohem větší zkušenosti s bojem než vojáci České republiky. Za druhé, kdo jim v České republice v rámci výcviku velí? To jsme se o tom taky bavili. Kdo za ně a jejich činy přepsal zodpovědnost? Máte interpelovat nejen vládu, ale pokud nedostanete odpovědi, tak máte interpelovat Národní bezpečnostní úřad. Musíte být tvrdí a nenechat se odbít odpovědi, že je to v režimu tajení. Prosím vás, to se nenecháváme odbít, jako my se o tom píjíme po všech liních. Další odborník se vyjádřil, že UK vojáci jsou oblečení v českých uniformách a jsou více úrovňově trénováni v taktice a technikách ochranných štítů, které se uplatňují v rámci potlačení nepokojů. Zde by mohlo docházet k porušení právních norem našeho státu. Spoleháme na vás, SPD, a volíme pana Jaroslava Baštu. Pěkný večer přeje Vítková z Moravy. Další, no. Paní Vítková, dobrý večer, děkuji za ten dotaz. Já jsem o tom mluvil dneska i s Radkem Kotenem, i s Radkem Míchem. My se nenecháváme odbít, jako jo, takže my se ptáme, kde můžeme. Já znova ještě oběma našim poslancům, kteří mají na starosti bezpečnost, tak obranu, tak armádu, tak jim zítra ještě zavolám s tím letím, aby samozřejmě pokračovali v těch svých dotazech, v těch svých interpelacích. Budeme interpelovat samozřejmě v této věci, zkusíme i ústní interpelace, zkoušíme to písemně, zdviháme to na výborech i případně na těch komisích, to znamená děkuju za ten podnět a já to znova ještě zdůrazním, nám teda musím říct, že vůbec nepomáhají média v tomhletom, protože ty média, že jsou na straně vládní pětikoalice v čele s těma Seznam zprávama a dalšíma, tak samozřejmě a Českou televizí, tak samozřejmě se po těchto informacích vůbec ten mediální tlak prostě nepomáhají vytvořit nám, aby ta vláda se dostala do kouta, aby o těchto věcech musela informovat, případně vůbec nedělala. To znamená, děkuju moc, já jsem si to poznamenal do diáře a znova to ještě, ale oni, já mám informaci, že oni potom se pídějí, že jo? Pídějí se o tom prostě po všech všemi možnými způsoby. Tady je problém, že ta vláda nemá povinnost prostě informovat v řadě věcích tu poslaneckou sněmovnu a když prostě, když jsme nechtějí informovat, tak vlastně neinformujou. Jo. To je opravdu ta arogance neskutečná. To je prostě realita současnosti. Takže ale my dál potom půjdeme, jako chci vás ujistit, že potom dál půjdeme i v tomto pořadu. O to jsou tady ty otázky a jsem za ně strašně rád, že součástí toho pořadu na Svobodném rádiu jsou vždycky tady ta hodina těch telefonátů, kde já si to poznamenávám tady pečlivě, získávám tady zpětnou vazbu, co vás občany přesně, co jsou ty informace, a na které prostě vás pálí a podobně, protože taky nejsem dět vše věd, to uznávám, takže mám všechno poznamenaný a znova na to budu apelovat, takže děkuju moc za ten dotaz a znova budeme vyvíjet tu činnost tak, aby těmto věcem docházelo, protože ty věci, které tady zaznívají v souvislosti s těma Ukrajincema, to jsou skutečně závažné informace. No a já právě jsem rád, já jsem se domluval dneska s Radkem Kotenem na pořadu, ano. Protože už tady dlouho nebyl. Tak jsem rád, že ho budeš informovat, aby tohleto jako člen té komise. No, on to řeší. Takže jestli bude mít nějaké informace za ten týden. Přesně. On to řeší, on na tom pracuje, ale znovu říkám, prostě problém je to, že ta vláda prostě nemá tu povinnost nás informovat. Pak tam přijde na tu komisi šéf nějaký ty rozvědky,
Jo, jako jo, protože tak je jmenovaný, odvolaný vládou, tak tam řekne jenom to, co prostě řekne třeba všeobecně, takže ani ten poslanec se tam vlastně nic nedozví, ten opoziční poslanec. Jako opravdu s tou vládou Petra Fialy tady nastupuje úplná totalita. Ano, jo, ano, ano. Proto by bylo dobré, aby tím prezidentem byl ten Jaroslav Bašta, protože by jsme měli konečně někoho, koho prostě nebude moci jako nikdo obejít. My tu opoziční práci děláme, jak můžeme. Doufám, že je to jako vidět, že prostě pořád jako upozorňujeme na věci, pořád navrhujeme body, navrhujeme zákony, pořád prostě jako pracujeme na tom, jak to jde, snažíme se dostat vládu pod největší tlak, který je možný prostě politický tlak z té naší pozice udělat. Teďka by bylo dobrý, kdyby v těch volbách se vyjádřili občani a aby vlastně pomohli v tom tlaku volbou právě toho opozičního prezidenta, který je skutečnou opozicí, což je Jaroslav Bašta. Mám další SMS-ku. Pánové, vás poslouchat jako housový koncert. Balzám na duši. S vámi mám naději na lepší zítřek. Stálá posluchačka Libuše Dosedělová z Brna. Děkuju moc, paní Libuše, a přeju vám i všem posluchačům šťastný nový rok a ať se vám všem daří. Děkuju moc. Já taky děkuju, protože mám vždycky radost, když někdo, kdo nás poslouchá, tak mu naše pořady pomáhají přežít tuhle tu těžkou dobu. A znova opakuju, ta těžší doba nás teprve čeká. S touhle vládou, bohužel. Další otázka. Moc zdravím. Tisknu plakáty a šířím. Jsou na stránkách zachraňme náš stát.cz. Hodně síly a vyhrajeme. Musíme se také za to modlit. Iva z Moravy. Takže ty plakáty jsou saženy na stránkách Zachraňme náš stát.cz. Děkuju moc, paní Ivo, děkuju moc za podporu Jardy Bašty, nicméně samozřejmě platí to, děkuju moc, že já mám už poznamenáno, že sekretariát okamžitě upozorním zítra, aby to dali na ten www.sp.cz. Já jsem měl dojem, že už jsem ten pokyn dával asi před třema týdnama, takže já sám teda jsem trošku znejistil teďka, takže zítra to prověřím. Jasně. Tady pan posluchač nám psal, že to tam zatím není. No právě, no, takže to já musím prověřit. A dáme to tam samozřejmě. On to Jarda tady taky sliboval. A děkuju moc. No. Další, dobrý večer vám oběma. Hlavně, že Kollerovi nesmrděli peníze od NATO kapala. No. Velké zklamání od Kollera, už nemohu psát ani pan. Jinak budeme volit samozřejmě pana Baštu. Monika a Luboš ze Slatiňan. Děkuju moc. Takže děkuju moc za podporu. Já taky děkuju za podporu. A ano, já už jsem řekl, že se panu Kollerovi vyjadřovat nebudu. On neustále do nás reje. No tak asi mu to dělá radost. No. Takže děkuju Monice a Lubošovi ze Slatinan. No a přejeme, aby takových posluchačů bylo víc. A hlavně voličů, který by po dvou nepodařených volbách konečně prozřeli. No, to určitě děkuju moc. Pan Koller je rasista. Další smyska. Pane Okamuro, volím Baštu, jako jsem volil SPD. Děkuju moc. A to jsem si taky říkal, to je to, co tam Koller říkal. Tak to je rasismus v podstatě. Tak. Já si myslím, že to už nezasluhuje. Děkuju moc za tu SMSku, děkuju moc za podporu, moc si to vážím. No a co týče toho pana Kollera, znova říkám, já jsem ho viděl jednou v životě, ale já myslím, že to za to ani mi to nestojí, jako komentovat ne, nějaký mě, urážky mojí často. Babičky a dědečka, který no, prostě, je to směšný. Já to bude nechápu, já co to má ne. Znamenat vůbec. Víš, mě to je o toho horší, vlastně. Že u mě byl hodně dlouho a hodně často. A já jsem vůbec nepředpokládal. Ale urážky mého dědečka, který zemřel v 70. letech minulého století a babička, která v 99 letech umřela před 20 lety, já to nechápu, jako, no. O čem mi tady řeče, já to nechápu. Nevím, jako, nevím co tím chce. A žili v Japonsku, já to nechápu, jako, co to je za úroveň vlastně debaty, že jo? Jako tohleto pána Kollera. Ale jak se k tomu vůbec dostanou? No, ale já to nechápu, mně to připadá úplně zoufalý, nechutný a
jako úplně, jako ale, to je na mimořádně nízké úrovni. Já vlastně nevím, co to, já jsem tu úplně tady jako překvapený, co to má znamenat vlastně. Ale ono se taky může stát, že pan Kolář začne se zabývat taky díky tobě eugenikou. No. Jako eugenikou, jako rasovou, jako to dělal třeba. Já jsem se začne rozevírat, když měl nějakého pradědečka, nebo to je vůbec neuvěřitelné. Nevím, tak jdeme dál. Že tady nikdy ani nežili dokonce, tak to vůbec nechám. Ty štíty, tady znova se opět zdravím oba pány a znova píše, že Petr Bureš měl toho pana doktora Campbella, ten říkal, že tam cvičí s těma štítama a dokonce jsou při oblečení do vojenských uniform a chodí ven a ještě tady dodává, že ty štíty by tomu všemu nasvědčovaly s těma štítama. No tak to jsme už se bavili. Jasně, já to mám poznamenaný, zjistíme všechno. Jo, přitlačíme na to. Děkuji, pane Okamuro, za zpětnou vazbu. Sleduji vás i ostatní členy SPD v poslanecké sněmovně. Bijete se za nás jako lvové. Držte se a přejme si šťastné volby 2023. A tady nemám, kdo to podepsal. Takže to je uznání za to, co děláte ve sněmovně. Děkuju moc a děkuju vám taky moc za podporu. Tu podporu potřebujeme. Opravdu každý voličský hlas je hrozně důležitý pro nás. Jo, to je prostě... Já vám řeknu, že prostě v podstatě to, co nás drží, jedinou věcí, která prostě nás drží, jsou samozřejmě hlasy voličů, protože nemá smysl prosazovat jakékoliv názory nebo nemá smysl dělat vlastně politickou stranu, když to nemá podporu voličů. Že jo, to znamená, pro mě je strašně důležitý každý voličský hlas a víte, že s řadou z vás jsem se určitě potkal za těch 20 let, co jsem ve veřejném prostoru a za 10 let, co jsem v politice, tak jsem se potkal určitě s řadou vás na různých akcích i osobně a je pro mě strašně důležitý prostě každý ten voličský hlas, že to je to, co nás dělá silným SPD, protože ti, co jsou proti nám, ti si tady můžou manipulovat, co chtějí, ale volič SPD prostě není hloupý, je inteligentní, má informace a právě s tím voličem oni nedokážou nic udělat. Proto chtějí teďka cenzurovat názory, proto chtějí šikanovat oponentní názory a my se prostě nedáme, to vás můžu bezpečit společně s vámi a nevzdáme to, nedáme se a samozřejmě za 3 roky budeme mít maximálně dobrý volební výsledek, abychom mohli být součástí vlády a zjednat okamžitě pořádek. Máme tady další telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer, tady posluchač Václav Zvodňán. Pánové, moc vás zdravím a já jsem včera poslouchal toho Kollera, jo? A on se tam nezmiňoval jenom původ Tomia Okamury, ale on tam zmiňoval i ukrajinský původ Babiše, jo? Tak aby pan Okamura si nemyslel, že útočil jenom nějak na něho. No, děkuju moc. A tady pan Koller prokázal absolutní neznalost. Protože pan Babiš není původem Ukrajinec, ale Rusín. Jeho rodiče byli Rusíni z Podkarpatské Rusy. A to je národnost. A já jsem to kdysi panu Kollerovi vysvětloval, ale on si vzal do hlavy při svém vysokém egu, že to je Ukrajinec a tvrdí to furt a je směšný. Kdyby si dostupné materiály na internetu sehnal, jako jsem si to sehnal já, tak by to věděl. No, tak v každém případě děkuju za ten telefonát a mně to připadá opravdu, znova říkám, já jsem toho pána viděl jednou v životě a velmi krátce, ale to, že se někdo naváží do toho, kdo byl jeho babička a dědeček, přitom to nebyli žádní špatní lidé, že jo? Jenom no jistě, prostě, no. To mi teda připadá opravdu, jako, já si myslím, že všichni cítíme, že ta úroveň tak je trošku opravdu, to je teda, já snad nemám už tomu slov, to je přeci hrozně nízká úroveň, no nemyslíte, že se takhle vůbec ne, já se musím to usmát, to jsme to dopracovali, co, vážený pane posluchači, teda s některými. Jinak, pane Okamura, moc vám fandím. No. Děkuju jsem váš dlouholetý volič, pane Kapale, vás taky obdivu za to, co všechno děláte. Děkuju moc. No. Mějte se pěkně, všechno lepší v novém roce a naschle. Děkuju. A poslouchejte nás i, dokud nám to ještě dovolí, tato vláda. Jo. Děkuju moc a musím pochválit váš zvuk teda, jo, protože
Vy teda máte nějaký zřejmě dobrý zvuk, protože ten váš dotaz byl strašně dobře slyšet tady ve sluchátkách. Ano, ano. Máte hrozně čistý zvuk. No, no, no někdy. No, někdy, mám obyčejný mobil za 5000. No, tak to je. Ale krásně to zní. Krásně to zní, úplně čistě, no. To je zajímavý. Tak to jsem rád. Mějte se pěkně, naschledanou. Tak podíváme se. Zdravím pane Kapale i pane Tomio. Jen se směji, jak všichni kandidáti slibují krásnou budoucnost a co vše domluví a ovlivní. Jak to chtějí dokázat, když u nás má prezident prakticky reprezentativní moc? Pokud jeho veto přehlasují, tak to stejně platí. Vážím si ale pana Bašty, že má koule. Říká věci, kterých se ostatní kandidáti bojí, je to tak, protože mají strach o preference. Je to tak. Propagují pana Baštu, kde to jde, doufám, že vyhraje Aleš Maurer z Nojemsko. Tak, pane Aleši, dobrý večer, děkuju za tu podporu. Tady právě vy na jednu stranu máte pravdu v tom, že ten prezident má omezené pravomoci ve smyslu, že jich má poměrně málo. Ale tady si musíme rozebrat a znovu si říci, že i z toho mála má jednu zásadní a o té tady celou dobu hovoříme. A to je, že článek 62 ústavy bez jakéhokoliv přívlastku říká, že prezident jmenuje a odvolává premiéra a členy vlády. Takže to je asi podle mého názoru ta nejzásadnější pravomoc prezidenta. No a to teda může teda opravdu zavařit té dané vládě. Mimochodem, to, co vy... Proto se ho tak bojí. Přesně tak. Proto se tak bojí Jaroslava Bašty, proto ho tak upozadujou. Z tohoto pohledu je pro ten mainstream i Andrej Babiš přijatelnější, že ví, že Andrej Babiš ve finále se domlouvá s ODS i s dalšími stranami, kdy to vidíte v krajských i v komunálních volbách, jak to vypadá v koalicích. Takže to je každému jasné, že Andrej Babiš je prostě bez problémů, nejenom, že je schopen, ale on se bez problémů spolupracuje s ODS a se stranami pěti koalice. Takže tady se jedná o to, že právě tento článek, to je ten klíč ke všemu dneska. Miloš Zeman v minulosti, když byl ještě aktivnější, tak využíval to, ten výklad tohoto článku, že vlastně nechtěl jmenovat nějakého ministra, který mu nebyl pochuti. Ale vzpomeňte, proč o tom hovořím. Vzpomeňte, jak už jen tím zavařil vládě. Tím, jak zavařil vládě, které chtěl zavařit. Že vláda, ty minulé vlády, teda musím říct, že ta fialová vláda, ty jsou úplně opravdu ignoranti, úplně ty tam mají neschopný ministry, odsíkeli po další, který ani nejsou ve vedení těch stran. A samozřejmě už by dávno měli být odvoláni a podobně, už by prezident dávno měl vyzvat k tomu, k výměně těch ministrů, Miloš Zeman mlčí. Takže prostě už jenom to, že v případě, že se vláda dostane do krize, tak prezident nechce vlastně jmenovat nebo přijmout demisi ministra, který je v problémech a který škodí, tím už jenom může pěkně zatopit vládě. Následně nechce jmenovat adekvátního nástupce nebo nějakého nástupce, tím už může totálně zavařit tý vládě i v preferencích, pozor. A to nejsme ještě u toho okamžiku, kdy jmenuje a odvolává premiéra. Jo. To znamená, ten článek 62 je skutečně absolutně klíčovým článkem, který kdyby ten prezident měl odvahu, a to má Jaroslav Bašta jako jediný se ukázalo a už se všichni vyjádřili, tak může teda neskutečně zavařit tý vládě. Neskutečně. Jo, jo, a zjednat si pořádek. To znamená, není to o množství těch pravomocí, ale je to o tom, jaké ty pravomoce jsou, kdyby byla jedna. Jo, a tato je zcela zásadní. A jediný Jaroslav Bašta řekl, že v případě, že bude prezidentem, tak odvolá vládu. Ano, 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 ano. A ještě jedna věc. No a samozřejmě, ono je to veta, máte pravdu. Jo, to máte pravdu, ale to vlastně není ani tak, je to takový kontrolní mechanismus, ale i to veto má v mnoha okamžicích, když se správně politicky zkušený člověk, kterým Jaroslav Bašta je, ho umí využít ve správných momentech, tak pozor, to může zavařit vládě pěkně. Pojďme si to ukázat na státním rozpočtu. Vždyť si vemte, když prezident vetuje před koncem roku státní rozpočet na další rok, no tak to se vláda dostává do velkých problémů. Jako jo, protože samozřejmě pak by bylo rozpočtový provizorium a to je teda pro každou vládu špatně, že jo? Ano, ano. Takže jde taky o to načasování, je to i to jmenování třeba předsedy ústavního soudu. Jo, no tak to samozřejmě teď je tam Rychetský,
A teď si vemte, kdyby tam byl normální člověk, který je skutečně demokratický a je vyvážený, což Rychetský není. Mm. Že jo? Takže ono to tak nevypadá, ale i těch několik pravomocí, co ten prezident má, tak v podstatě, když to bude politicky zkušený člověk a odvážný člověk, který už víme, že Jaroslav Baštejn je to, myslím, že z toho života je zcela jasné, z té zkušenosti, tak to dokáže teda zahýbat tou republikou pěkně teda v souladu s programem, co ten prezident má. To vám můžu garantovat. Hlavně ten článek 62, tak to samozřejmě je klíčový, že jo, to je. Tak to by tam Fiala byl nastoupený na koberečku vařený pečený, že jo, protože to je těžká situace, zvlášť když ten prezident přímo volený má vlastně nejvyšší legitimitu od občanů, největší, logicky. Protože to je politik, který byl zvolen nejvíce hlasů občanů a to nelze poopomenout, že jo, ani z hlediska premiéra. Jinak, co se týče toho přehlasování prezidentského vetu 101 je výsměch. Tam by se mělo pracovat na to, aby to bylo aspoň to ústavní většina, to 121. Jo. To si myslím, že je k diskuzi určitě z hlediska SPD. Tak a máme tady poslední dotaz, který, na který se dostane, nebo SMS-ka. Dobrý večer vám oběma. Chtěla bych se vyjádřit ke druhému kolu voleb prezidenta. Že by to chtělo pak panu Baštovi dát ochranku, pokud by se dostal do druhého kola. Raději pro jistotu. Fandi SPD a pana Baštu reklamují, kde se dá, nebo inzerují, kde se dá. Hezký večer a pevné nervy přeje Dulovcová Z. Tak, paní Dulovcová, hezký večer, děkuju moc za podporu. Určitě v případě jakýkoliv my se snažíme Jardovi Baštovi vytvořit maximálně možné dobré podmínky pro to, aby tu kampaň mohl vykonávat prostě naplno, takže v případě, že samozřejmě uvidíme, že jakékoliv nebezpečí nebo že by bylo cokoliv, tak samozřejmě se podle toho taky zachováme. To vás můžu ubezpečit a děkuju moc. Tak je tady ještě jedna. Bohužel už nebudu telefonát, že už máme po čase, ale to je zajímavé. Dobrý večer, pánové. Domnívám se, v případě pana Kollera, jemu jde o znevěrohodnění SPD. Tuším, vítr fouká z pro. A snaha volit na voliče SPD. Chtěla jsem se zeptat, zda z pro jednáte aktuálně teď o podpoře pro pana Baštu. Jako SPD. Volíme pana Baštu samozřejmě, přeji pevné zdraví a štěstí a pro vítězství našeho kandidáta, píše paní Marie. Tak ano, tam fouká asi pravděpodobně vítr z toho pro. Tak slyšel jsem to, jako paní Marie, děkuju za tu zprávu. Je teda pravda, že to, co píšete, že nejste první, kdo mi to říká, což samozřejmě by mě to ani... Jako, co na to mám říct? Já tu stranu pro neznám. Já jsem ji ani neviděl nikdy v žádných preferencích, ale o to nejde. Jde o to, že mě jde o to, abychom zatáhli všichni za jeden pro vás, protože je důležitá volba. My budeme rádi, když prostě nás podpoří všichni, co podpořit chtějí. To, co k tomu můžu dodat, je, že náš poslanec Jiří Kobza, kterého určitě znáte z vysílání Svobodného rádia, tak má u nás v gesci právě to jednání s těmi vlasteneckými konzervativní subjekty. Jirka si to vzal proaktivně na starost a co vím, tak byl právě na takovémhle setkání byl. Byla taky výsledkem nějaká ta deklarace těch vlasteneckých konzervativních subjektů, o tom už jsem mluvil. Vlastně podepsala do Trikolora, iniciativa Dost a další nějaké manifesty a podobně. Je tam Ládě jako z Klausova institutu podepsaný a další osobnosti, je tam Monika Piloni, je tam spousta dalších lidí a vyjádřili vlastně hromadně podporu Jaroslavu Baštovi a pravda je, že pro jsem tam neviděl. Možná mi to uniklo na seznamu, ale ta strana pro tam není. Ano, ty to teďka říkáš, teda, že tam není, tak pak se ale musíme ptát, co je cílem takové strany. Zdali je to, jestli to není opět tříštit vlastenecké síly a oslabit SPD. A to by samozřejmě správné nebylo, ale já teďka nechci o nikom konkrétně mluvit, protože nemám informace, ale v každém případě víme, že Jaroslava Baštu nepodpořili. To znamená, takže podporují snad pětikoalici, nebo podporují snad Andreje Babiše? Tak to... Nevím. No tak jiná varianta by tady nebyla, že jo? To znamená... Ne, já bych řekl, že oni jsou proto,
Proto ta Koller mluví, nechoďte k volbám. Aha, no tak to je úplně špatně, ano. Protože protože nejít k volbám znamená volba Fialovy vládní pětikoalice. Proto se právě ptám, co je takovým cílem. Já znova říkám, já se k tomu nemůžu vyjádřit, protože já upřímně řečeno vůbec nevím žádné podrobnosti o straně pro. Já jsem to zaslechl párkrát v životě a za poslední měsíce, teď už jsem to asi 2 měsíce neslyšel. Tak ona se taky ztrácí pomalu. No, takže já vůbec nevím, o co jde, ale v každém případě platí to, že chci zatáhnout za jeden pro vás, chci, aby jsme prostě všichni táhli za jeden pro vás, abychom pracovali spolu jako a prostě naším soupeřem, mým soupeřem nebo mým oponentem není nějaká strana pro, kterou blíže neznám, ale je to vláda pětikoalice Petra Fialy a v prvé řadě, a tu je potřeba politicky odstranit, doufám, že se Jaroslav Bašta uspěje, prosadí, to už jsme tady probrali dneska a mým cílem není se tady prostě přehadovat s někým tím nebo oním, mým cílem je zlepšit životy českých občanů, zlepšit prostě podmínky pro podnikání českých firem, živnostníků, zlepšit prostě, aby prostě naši občané mohli vést normální kvalitní životy na kvalitní životní úrovni, aby byla dostupnost zdravotní péče, sociální věcí, aby lidé se prostě nebáli mít více dětí v pracujících rodinách. Jo, to jsou prostě mé cíle, aby senioři a zdravotně postižení občané měli prostě důstojné životy. To jsou, aby studenti mohli studovat. Takže znamená, aby tady byla bezpečnost prostě v České republice. A hlavně mír. No a mír, aby tu nebyla válka. To jsou moje cíle, takže tyhle ty, že někdo to nebo tamto, nějaká strana ta nebo ona, to si myslím, že je takový nějaký dílčí věci, průvodní jev, prostě nějaký jako něčeho, já to ani dopodrobna neznám, vlastně tyhle ty subjekty, to znamená cílem SPD, to, co jsem teďka řekl v závěru a prosím vás o podporu a taky protože Vladimír Kapal říkal, že to je poslední dotaz, tak mi dovolte, abych zaprvé všem posluchačům Svobodného rádia popřál šťastný příští rok, ať se vám dobře daří, jo, chtěl bych popřát také šťastný a úspěšný příští rok celému kolektivu Svobodného rádia, Martinu Dukátovi, Soně Zikmundové a Vladimíru Kapalovi. Vladimír, děkuju ti za celoroční spolupráci. No a těším se zase brzy na vlnách Svobodného rádia. Ať se vám všem daří a mějte se krásně. Tak a protože my se do konce roku také neuslyšíme, uslyšíme se prvního v neděli, tak vám přeji krásného Silvestra, klidu, abyste si to užili. Do nového roku vám přeji hlavně hodně zdraví a štěstí. To štěstí říkám záměrně, protože na Titaniku byli všichni zdraví a štěstí neměli, jak dopadli. Tak přeji taky to štěstí a to zdraví. No a doufejme, že se nám v té prezidentské volbě podaří zvolit Jaroslava Baštu, protože vážení, byl by to první český prezident, který mi slíbil, že by vystupoval i nadále jako prezident na Svobodném rádiu. No to by bylo krásný. Tak nebylo by to krásné? No bylo. No, no a přímo by vlastně posluchači mohli dávat dotazy telefonické prezidenty. No to by bylo skvělé. Takže od nás je to dneska všechno. My se s vámi loučíme, přejeme dobrý večer. Dobrý večer, mějte se hezky.